máme tady sami studovaný lidi, veď? Já mám FCčko z angličtiny. Jo? Jseš maturant. Dobrý. Dámy a pánové, vážení diváci a posluchači, 29. epizoda fantastického podcastu. Dneska opět mimořádně s mimořádným hostem. Máme tady Kubu, a.k.a. Kubova English. Zdravím. Jordan Knedlík. Ten americký. It's nice. Dobře, tak co bys si zdal? Španělskýho ptáčka s knedlíkem nebo s rýží, když jsme u toho? Hlavní je, když děláš ptáčky, jedna ingredience, kromě lásky. Godaj. Metana. Smetana tam musí být, ten výpek musí být se smetanou. Jakmile je to se smetanou, je to jedno, ale samozřejmě, že knedlík je knedlík. Je dobrý, že jo, knedlík. Jak se dělá candle sauce? Candle sauce normálně na to, jak máš, jak samozřejmě říkám. Ten, česky neumím. Jak s tím strouháš, strouhadlo, to budeme. Nastrouháš svíčky a jedeš. Co? To je joke jako svíčková, chápeš? Tomu každopádně, ty jsi říkal, že ingredience je láska a Peťa řekl, že je potřeba tam na Godhaj, takže je vidět, že ty miluješ smetanu, ty Godhaj, takže dobrý protipoli. Godhaj na smetaně. Takhle na úvod bych chtěl říct, že máme tady Janka po dvou epizodách abstinence. Ano, už jsem zapomněl, jak tady je. My jsme minule říkali vlastně jako teorii, že ty jsi se vlastně vrátil ze západní vyspělé společnosti do Brna, do toho geta a vlastně onemocnil si z toho, proto si minule tady nebyl. Víš, že jsi se aklimatizoval zase na původní svoje. Jako jo, ale v Americe to geto bylo větší než. Fakt. Já myslím, že onemocnil právě z té Ameriky, jak to tam bylo fakt v pohodě a to Brno je taková ta krysí díra, víš co, jak to všechno. Já jsem měl otočený režim a chodil jsem spát v 6 ráno, tak si říkám v tom Brně, tak půjdu do klubu. Byli jsme tam do 6 do rána s Denčou a druhý den nemocnej, no. No, takže jsme rádi, že seš tady zpátky a dneska bude díl, který bude hodně zaměřený na angličtinu vlastně, takže Janko, jako vystudovaný angličtinář. Já jsem, no, vystudovaný překladatel. Janko mluví líp anglicky než česky, což není divný, protože Slovák, jo, ale jako... Mluvím špatně česky, takže chápeš. A jako, já nikdy nevím, jestli si děláte prdel nebo ne. Ne, já, to je normální, hele. Tak jestli jsem tady potřeba vůbec. Zcela seriózně jsme tě sem pozvali, to nebyla prdel. Vidíš, že jsi tady, takže... Okay. To je úplně normální stav, že nevíš prostě tady mezi nimi. Kuba vyhrál minulý týden závody v silovém trojboji, takže budu rád, když nám taky o tom něco řekneš, třeba i anglicky. A... Ten pohled. Jinak vlastně, Janko tady minule nebyl, takže my vám rozdáváme členům knížky, které jsme minule vlastně tady nakoupili. Takže teďka... Tím, že to je Janko se Sapčou dopodepsali, tak přátelé, vyberu vlastně teďka tenhle ten týden, ta epizoda vyšla ve čtvrtek, tato. Můžete nás poslouchat na Spotify, Apple Podcast, na YouTube a tak dále. Takže v pátek nebo prostě o víkendu vyberu vás na Hero Hero a tady ve členstvích. Yes, yes, YouTube yes. Členstvích, takže děkujeme za vaši podporu. A samozřejmě, tato epizoda se neobejde bez bonusu, který bude pro vás pro členy a bude kompletně celý anglicky. Já jsem vám dával možnost se ptát na nějaký témata, okruhy a tak dále. A my na to budeme odpovídat anglicky a Kuba to tady bude korigovat a bude vám dávat nějaký feedback vlastně nám všem, aby jsme věděli, co třeba zlepšit, na co se dá pozor a tak dále a bude to ze svého pohledu tak nějak jakoby vidět. Takže děkujeme moc. Spustili jsme taky zveřejnění datumu Swagliftu 1.9. budeme spouštět a v létě nás taky čeká Swaglift Tour, kdy budeme objíždět nějaký vybraný města, zastávky s celým Swaglift týmem a tak dále, budete moct ochutnávat, zkoušet nějaký věci, takže na to se můžete taky těšit. A hej, teď mi došla úplně jedna věc, můžu brutální. Můžu říct, že bude Swaglift Tour? No jasný. A členové na to budou pozvaní přednostně. Každopádně víte, co mi došlo? Teď dneska je díl, vole, o angličtině, že jo? Anglicky. No, tak já jsem tady úplně špatně. Prostě místo mě si musí přijít sednout někdo jiný úplně. Ty vole. Nabíjá. Tak dámy a pánové, uděláme se zase u dalšího podcastu. Běžte na bonus. Tady to končí. How you learn it? English language. I'm gonna get high and watch it. Okay, that's good. It's wrong and it's right. Black and it's white. Do you believe in aliens? I would f***ing alien all the way. Are you excited about alien? Yeah. Já když jsem maturoval, tak jsem měl stejný level angličtiny jak moje učitelka. Třeba jsem si dělal státnice ten rok. Takže... Like many people in America believe that Earth is flat, but in Czech Republic, not really. But I met one. And I slept with her. Okay. Tenhle díl musí korigovat prostě někdo kovanej. Mně až teď došlo, že tohleto je prostě díl pro Hanze. Angličtina, Kubo, vážení diváci, I good feel, je to tady, jo. Hele, takhle, abych se jako ospravedlnil. Vidíte, tam je ten počítač, tam zapnu Age of Empires 2 a hraju za Angličany, takže anglicky to pojedu, budu tady s váma celou dobu. Takže... A to jenom proto, že Diablo ještě nevyšlo. Užijte si dnešní epizodu. Tak.
Já si dám fora a Hans se potřebuje učit anglicky, yes. Protože chce s Ledym trénovat a tak dále. Poslední věc se tím enjoy. Tak já jsem se proslavil ty vole jednou větou I good feel, vole, na celém světě, vidíš, ani nemusela být anglická ty vole. Jako ona se snažila být. Jako snažila se být, ale já jsem byl ve stresu. A jak jsi od té doby pokročil? On je takový Yoda, víš. To otočil. Už jsem to otočil, ty to pohodil. To... I feel. On je Yoda prostě, on takhle mluví, víš. Hle, a jak se jmenuje ten borec, co říká I very feel? Ten Usyk. To je borec. Jo, to je stylec. I very feel. To mi všichni kámo posílají, že na tom nejsem ještě. To zeptaj, I feel. I feel. I very feel. Ten je dobrý. No takže každopádně, jak řekl Paulus, máme tady sami studovaný lidi, viď? Já mám FCčko z angličtiny. Jo? Jseš maturant. Dobrý. Takže jsi jenom debil trošku. Ale co máš ty z angličtiny, čo? No já jsem F-ko, tak maturant, akorát já byl chytrý, já jsem všem maturoval z matiky, naštěstí radši, vole. Tak to projdeme celý, kdo má co. Teď z angličtiny, ty vole, odmaturuje debil prostě. Teď jsme to řešili, no, teď jsme dělali didakťáky na liveku a hodně by se zdivil, kolik tak. Lidí tápalo, no. Jsme to měli 2 hodiny před didakťákem, byl poslední livestream. 1000 lidí živě. Všichni to chtěli dohnat na poslední chvíli. A prostě ty lidi ne všichni samozřejmě, ale spousta lidí, kteří neumí úplný základy. A jsou 10 let v systému a neumějí základ, neumějí nic. Tak já už taky nevím základy, jako... Tak máš z her, ne? Jo, ale ty časy prostě, víš co anglický, head, have, vole. Takže vidím, že vidíš. Tak ten vidím, je... že seš... Jak já na tom. No to není ten level stejnej, vole. No, podobnej, vole. Ne, my jsme tady, já jsem tady byl na pomaturitní, prostě pomaturitní studiu angličtiny na rok, kam jsem nechodil ten rok, hráli jsme doma Mafii s kámošem a pak jsme si udělali FCčko, a který jsem se nikdy nevyzvedl, takže... Ale jinak, když jsme byli v Anglii spolu, tak jsme anglicky to mluvili stačí. Tak na stejný úrovni, jo, takže... Já nemluvím výborně, ty vole, když jsme spolu dělali ten livestream tuhle. Ale to nemůžeš říkat, že tak se mě učíš, vole, bokem, já chci, aby si myslel sentiment, pořád. Jo, ale si budeme myslet, chodím s Kubou. Fakt, jo. Jo, půl roku, tři na čtyři. Lekce, na lekce, jo. Kolik jich bylo orientačně? Ráno? 2. A v týdnu třeba i. Fakt. Kámo. Tak ty už musíš být jinde, ale. Kámo, nikdo mi ani prostě... To je jedno. On neumí ani česky mluvit, takže to je říct, ale v pohodě. Stará, ale to je jedno. Nikdo mi stará, nevolá, stará. Nikdo mi nevolá na video častěji než Kuba. Počkej, ale tak teďka tvoje šance to ukázat, že už jsi úplně jiný než byl. Já to nechci ukazovat, prostě, rozumíš? To je, proč ne? To je skill, který... Když prostě to máš, musíš... tak to ukáž, jak Sapča. On ti jenom platí, aby si říkal, že umí anglicky, vole. Ale až mi Pavlis řekne přijeď jak učitel angličtiny, tak přijedu jak učitel angličtiny. Já to nechci ukazovat. Tam měla přijet jak učitelka, tak to ukázala, víš co, to nemůžeš... Tak pak můžeme dát nějakou challenge, jo, tak to můžeme přesvědčit. Dáme challenge prostě. Nebo pak jenom přepneme a budeme si padat anglicky, ne? Dáme challenge. Jo, dáme challenge. Bude nám říkat anglický slova, a kdo to uhádne, tak je debil. Dobře, tak jdem po pořadě. Aby ty si maturovala z angličtiny teda. Mm-hmm. Ještě. Ještě z češtiny logicky a z chemie a z biologie. Já jsem byla na gymplu a jsem se tam nemohla moc jako výbrat. Takže spikuješ pohodě. Snad jo, jako když někde jsem, tak se domluvím, tak snad jako... S chemie maturovali, Kuba. How much? Dobrý. On to opakoval. Let him cook. Ty puste. Heisenberg. No a takže ty máš taky, co ty, Kubo, z čeho jsi maturoval, Zušo? To vole strojírenství, ekonomika, účetnictví, obchodní korespondence, čeština, angličtina. Ty vole, ty jsi dělal 3 školy, ne? Já. No, já měl asi 6. 6 jsem měl věcí. To je nějaký mostecký speciál, když jsem v Mostě jedna škola, tak tam je všechno dohromady, vole. Ale my jsme jako taky museli maturovat ze všeho, že nám to všechno spojili. Takový mostecký gimpl. Čeho my jsme maturovali vlastně? Už se nepamatuju. Čeština, angličtina, technik... co to bylo to mé? Polymaty? Polygrafický materiál. No, tak ty jsi úplně mimo, kámo. To je dlouho už, vole, to se to pamatoval jako p***minu. No nic, takže vypadá to, že tady všichni umíme anglicky docela přiměřeně. Veď domluvíme se všude, kam přijedeme, to je základ. Rozumíme anglicky určitě, jo. A tak jako já bych zase tady nerad z vás dělal úplný k***ty, jo. Že... To zvládneme sami, tak pohodě. Ale to právě nemusíš, to je jediná věc, kterou fakt tady nemusíš, jakoby, jo, to je v pohodě. A oni si ještě můžou vybírat matiku a angličtinu, nebo už mají?
No já myslím, no. Že buď máš jazyk, nebo máš jazyk a matiku, nebo to chtěli znít. Ne, hele, buď jazyk a matiku, nebo dřív, matiku. Dřív jsi mohl vybrat, ale teď už podle mě děláš automat. Myslím, že maj, jo. Napište nám to do komentářů. Já nevím, jak maturanti. To ale teď už to podle mě děláš, no má jazyk i matiku, podle mě obojí. Mm-hmm. Podle mě jazyk ne, podle mě si můžeš vybrat. Jazyk dělá. A záleží taky na jaký jsi v škole, ale státní je vždycky buď jazyk, nebo matika, ne? Čeština a buď máš druhý jazyk, anebo matiku, si myslím, ale. No bývalo to, že to chtěli znít. Tome, ty víš? My už jsme třicátnici, teď je to asi jinak trošku. Že? No hlavně já jsem měl ještě tu maturitu, my jsme neměli státní ještě. Takže to bylo jako easy, se tam zeptal úplně na hovna, jsem mě ptal na té angličtině. Že jsem já jsem měl státní. To musí udělat každý, no tak jo no. Když jsi mladší, a my jsem měl poslední v tom ročníku. Aha, to jsem přeslechla, že jsi byl poslední, promiň. To je vždycky poslední. Jinak přátelé, ggboost.com, máme nový lahve litrový i pro tyhle zrůdy konečně. Konečně pořádná lahev. Proto jsem. Protože v té jeho ruce to vypadá, jak když já držím tu malou. Ale. Já můžu říct, že je to dobrůdka, už mi to najíždí. Ale pak... Jo. A nemám klepavku zatím. Takže ale ono přijde. To přijde. Ono to má... Ne, nepřijde. Ale měl jsem předtím tři kafe, takže... Ale má to takový vedlejšák, že ti začnou padat random anglický slova z pusy, takže uvidíme, jestli to na tebe to, jestli to cheers. Funguje na tebe. Ty to musíš cheers. Ne? Yes, tak Kubo, ty ses nenaučil anglicky. Ale největší podíl na tom mají filmy. Víš, jakože filmy, seriály, vždycky jsem to jel jako s titulkama. Hlavní důvod, proč jsem chtěl umět anglicky, bylo, že jsem pařil hry, ty vole, a říkám, vždycky jsem se ptal se, kdy, co to je, Metal Gear, víš co, nejvíc anglická hra, co mohla být, ty vole, a v 9 letech, co to znamená. Já taky koukám... A ségra vždycky nevěděla, proč jsou tam ty vole úplný významy, mimo, že jo. Já taky koukám na ty anglické filmy, ale víš, co si z toho nejvíc pamatuju? Proč nespíš se zanedbanými paníky tam do okolí? Zase masturbuješ? 200 puštěných maminek v okolí, vele. No tak to umím z těch anglických. Už vám tam skočili důchodkyně, to je docela vír. To skáčou tobě, protože si je tam dáváš do už jsem starý, vole. Nadržené maminy v tvém okolí. Jo. A tak se třeba vnímáš ty, jako co nejvíc naučí lidi anglicky. Já kolik lidí chce zvětšovat? No co? Sorry, jenom mimo to, proč je na stránkách reklama na porno vždycky, ty vole. A na co chceš, aby tam byla reklama? Já nevím, třeba na karštinu. Na kolu, nebo... Ale to je to, co zrovna po těm jdeš, logický, jo. Já vím, ale jak se mi to vyplatí, když furt si platím, jestli jsou ty reklamy na p***ka. Tak takhle já jsem slyšel, možná někdo o tom budete vědět víc, že to jsou i některé aplikace v App Store, respektive hry, že jako žijou jenom z toho, že doporučují jiné hry. Jo, to taky no. Jako nekonečný koloběh vlastně. Tam se doporučuje jenom hry, no, že to je tak divný prostě. Já jsem myslel, že třeba aspoň 5 minut bychom drželi to téma. No, ne, ale Kuba se pokoušel. Ne, teď se, no. Kuba se pokusil. Dejme tomu třeba do hlavy. Vnímáš třeba, jako co nejvíc pokračovat. Použili den z toho anglicky. No, vy jste to tady vlastně už nakousli, že jako každý měl nějaký ten důvod. Kdo umí anglicky, má většinou důvod. A myslím, že jakmile v něčem vidíš smysl, tak ti ta tvoje věc může pomoct. A nemůžeš říct, ale prostě, hele, dělej tohle a tohle je ten úspěch, jo. Hmm. A jaký... mně přijde, že to zní líp v angličtině prostě ty filmy. Nebo jako, že ta angličtina. Tak hlavně ten herec ti to zahraje právě autenticky, že jo. A teď přelož to je takový, to není možný. Jo, ale jakože i ty věty nebo něco, co říkáš, zní víc cool jako v anglicky, jo, než v češtině, jo. Že kolikrát, když se to přeložíš, tak si říkáš, to je hovno. Já třeba, když jsem si psal nějaký funny scénáře předtím, nebo to, jak jsem to říkal v angličtině v hlavě. To je lepší. Protože i ty skeče mají takový jiný jakoby feeling v té angličtině, i ty některé joky, že jak se podají, tak v angličtině to zní jinak než v češtině. A pak si to řekneš česky a říkáš, no to je takový hovno. Musíme se dostat úplně na začátek, musíš nám říct, kdo seš. Okay. Já jsem Kuba. Jaký? Čáslava. To už ne. A učím angličtinu na sockách asi 5 let, no. Teď to je 5 let. A začalo to úplnou náhodou. Řekl jsem si, co mi jde, co by mohlo pomoct lidem, co by mě mohlo uživit. A vyšla mi z toho angličtina, jakože dávala největší smysl, no. Takový ikigai jsi udělal. Takovej ikigai, no. Jaká je tvoje demografie? To je dobrý, no. On to jakoby, by the way, on to úplně není ikigai, to je taková westernizovaná forma ikigaje, že jako když se ptáš Japonce na to, co je ikigai, tak ti takhle neodpoví, ale my jsme si to tak jako pojmenovali, že to je ikigai, že máš takový ten průsek, ten diagram toho, kde se protíná to, co ti jde, to, v čem seš dobrý, co tě baví, co ti vydělává, a to můžu doporučit každému, ať si to udělá, protože já taky. To mi doporučujeme všichni vždycky. Jo? Co je to ikigai? Mně tam prostě vyšla angličtina, no, že mi dává největší smysl. Jo. Poslouchal jsi? To je takový graf, který když ty si uděláš, vole, tak z toho vyjde takový divný obrázek. Že dobře, no a podívej se třeba, co z toho máte vy, že jo, za nesmysly. Když jsem viděl nějakou tvoji fotku, vy dva jste tam ležíte v nudlích, tak to je váš ikigai třeba, že jo.
Tak to jsme v hajku. No, to je. Dobrý. Jako je to díky, to je pravda. Jsme dobrý v tom být debilové, ale no, good luck. To vyšlo jemu a já jsem ho jenom v tom nechtěl nechat. Jo. Jo, jasný. A kdo přišel s tím nápadem na to? Pavlis. A předtím s tím želé. No dobře, ale... Mlíko, vole, vodkou dobře, lípít. To byl můj nápad, ale... O, to je debil down. Ne, protože já jsem v tom grafu měl jakože... Humor, dobrý humor, rozumíš? A pak se to střetlo nějak s tebou a prostě dostalo jo. To nehodu a skončili jsme... Ale je to pravda, že... Prostě a je to cripple guy. A že když děláš žumpu s Peťou, tak to vždycky lidi hodí na Peťu, že jo? No. Jo no, to je takový prace. Ty vždycky zobliga. Tak. Pak máme tady, Janka to je cripple, víš? Zase, takže ano, potřebujeme nějaký kreše točit nebo něco, tak využijeme ho, víš? No takhle máme na každýho někoho prostě. Ten kaskader, co dopadá, brč už je zlamaný. Je to jedno. No, takže tobě vyšla angličtina. Mně vyšla angličtina a začal jsem to dělat, ty. Školu máš vystudovanou úplně jinou, si říkáš? Školu mám ekonomku, no, VŠE. A to je taková škola, jakože, zastane. To zastříhnou, vole. Zase budou hejty, dobře. Tam tě naučili si spočítat hrubou mzdu, tak se zračila to vystudovat. To řeknu dneska jinak, než jsem to říkal v posledním podcastu, kdy jsem dostal bídu, jo. Jsou lidi, kteří vědí, co se sebou. A pro tyhle lidi je škola super volba, pokud je to správná škola. A když jsou lidi, kteří nevědí, co se sebou, tak vejška velmi pravděpodobně bude 5 promrdlých let. A tak jsem to cítil svým způsobem i já, že jsem to tak měl. A proto jsem taky nedouk zakomplexovaný, co odešel z vejšky po bakaláři. Já jsem to viděl. Ale jak říkáš, já jsem taky si říkal postřední, hele, já nechci na vejšku, já to nepotřebuju k tomu, co bych chtěl dělat jako, a nepotřebuju. Očividně nepotřebuješ ani maturitu k tomu, co my děláme, ty vole, a spousta lidí ani nemá. Já jsem to viděl, ten úryvek, jak... Dementi. Viděl jsi to? Bylo to dobrý, dostal si tam bídu. Bylo to super. Jo, taky to tak dělám. Fakt dostal bídu za to, jo. Tak jako... Jsem... Tak on to řekl, jakož tak trošku... Řekl jsem to ostře, jakože ostře. Vlastně ty nejčí debilové zůstaly na té škole. A ty dobře, to si teď řekl. Ale tak to jako, ono to tak časežně bylo, že jo. Ale záleží na oboru, záleží na kontextu té školy a těch studentů. Tak jasně, když chceš být doktor, tak jako nemůžeš si říct, budu doktor, se no, doktor z YouTube tutoriálu, v klidu. Hele, můžeš, Mengel, ještě to tak řekl. Kámo, že dneska to určitě tak funguje. Jak tě má, ale on je takový doktor. Já už jsem doma operoval. Kámo, ty jeho přijdeš, on tě operuje, ty vole. Jako dělal jsem doma pár takových věcí, no. Ale hlavně musíme podle mě na to vzdělání začít nahlížet úplně jinak, protože... Až budu trakovinu, tak přijdu. Tady pojde. Co jsou hlody. Chtěl jsem jenom říct, že furt lidi žijou v tom starém vnímání světa, ale dneska fakt cokoliv potřebuješ se naučíš díky internetu. 99% věcí se ale naučíš s internetem. Nám to stačilo 10 let zpátky ten net. To znamená dneska... třeba typicky s tou angličtinou. Jako je super, když můžeš jít na renomovanou univerzitu studovat angličtinu. Ale když jako nejdeš, tak se to dá dohnat jinde. I bez toho, no. Mě by právě zajímal tvůj způsob na jako... Nejlepší způsob, jak se učit angličtinu, protože já mám dost opačný názor než většina lidí. Mě zajímá tvůj. Kuba už se na to ptal, takže odpovím teda obou, pánové. Já jsem zjednodušil za ty roky tu formuli toho úspěchu jenom na jednu věc a zjistil jsem, že vlastně ta jedna věc potom jako je takovej, zastupuje to všechno ostatní a to je, že tě to musí bavit. A jakmile tě ten jazyk bude bavit, tak tam je všechno. Díky tomu, že tě to baví, vydržíš u toho díl. Díky tomu, že tě to baví, tvoje paměť funguje líp, líp se ti to uloží do hlavy. Díky tomu, že tě to baví, tak to prostě všechno funguje, jak má, vidíš v tom smysl. Učíš se v kontextu, protože je to jasný, že když tě něco baví, tak je v tom kontext, ať už je to nějaký příběh, nebo jsou to nějaké emoce. Takže když bych to měl, samozřejmě se dá o tom bavit dlouho, ale když bych to měl zjednodušit, tak tě to musí bavit. A pak samozřejmě, jak by řekl Kuba Angel, you gotta put in the work. Jako bez práce nejsou koláče. Jaká je právě tvoje demografie, kdo nejvíc jako má tu tendenci se učit? Jako sledují mě hlavně maminy. Fakt? No. Asi 75% holek. Osamělý maminy v okolí. YouTube hoši. Maminy. Ale, no tak maminy, no. Tak to máš lepší čísla než my. Tak on klik na tu reklamu, víš co, napsal jim, vole. On tam na to klikal, to je on. Jako víc ženský YouTube je vyrovnanější. A věkově? Věkově třeba? 25 až 45 asi 70% lidí. Mm-hmm. No, takže jako spoustu lidí si myslí, že to je jako pro děcka. Já jsem to ani nikdy nedělal s tím, že to dělám pro děti a ve finále to přitahuje spíš. A jo, že mají tu snahu, protože ty mladí maminy už, z okolí. Ty mladí už více méně jak umí anglicky. Horké maminy z okolí. Jo, ty jo. No, ale jak říkáš, ale když musí tě to bavit, no. No, mě to bavilo se učit anglicky, nenáviděl jsem němčinu, takže vůbec jsem se z toho nic nenaučil, ale ta angličtina mě prostě bavila, no.
A ty máš něco i německy, ne? Tam. Jo, tak něco má. Že máš i Kubova. Ale počkej, já jsem se chtěl zeptat, ty jsi říkal, že máš opačný názor než hodně lidí, tak jaký to je názor? No, protože já jsem si prošel celým tím procesem. Já jsem studoval 6 let jazykovou školu, kde jsem si udělal státnice po střední, pak jsem se šel na bakaláře v technického překladu, že jsem měl být jako překladatel technických textů. A jako kdyby všichni kolem mě se jako učili ty poučky, co jak má být. A já jsem to vždycky jako feeloval, že já jsem se vždycky celou angličtinu učil čistě pocitem. A já jsem furt každý rok čekal, že oni přijdou na to, že já jsem ten podvodník, chápeš? Ale teďka jsem... Jako myslíš tím ten impostor, jako jo? Jako, že jsem se fakt cítil jako impostor, protože že třeba tohle pravidlo platí a já jsem ty pravidla ani neznal. Ale věděl jsem, jak to má být. Vždycky jsem věděl, jak to má být, ale vůbec jsem neznal. Já do teďka neznám jediný pravidlo, já neumím lidi učit anglicky. Problém je, když to chceš učit. Tak... Ale nedělám žádný chyby, jo? Ale jakože, já jsem fakt takhle šel až na ten v podstatě jako nejvyšší level, co tam jako byl, a furt jsem tam měl jedničky. A jako nikdy nepřišel ten moment, kdyby se ukázalo, že jsem ty pravidla k něčemu potřeboval. Když je otázka, jestli tohle není spíš jako anekdota. Je to čistý anekdota, ale jenom říkám, že, jako, že by jsou možná lidi jako já, pro který to učení se pocitem je jako výhodný. Mm-hmm. Protože jsem se jako, že jsem si sednul na angličtinu, jsem udělal 6x za život. Vždycky na konci jenom ročníka jsem si na to jednou sedl na 3 hodiny a říkám, v 18 jsem měl státnice. Jako... Já se vždycky snažím hledat nejjednodušší způsob, jak ty věci vysvětlit. To je takový moje hobby. A ono to vlastně tě k tomu nutí ta platforma, když máš jako 15 vteřin na něco a jako na TikToku, když víš, že 80% lidí tam po 5 vteřinách není, tak fakt musíš co nejrychleji to těm lidem a nejefektivněji říct. A zjišťuju, že naprostá většina těch pravidel a těch pouček se dá vysvětlit jednoduše. A vlastně je to velký nesoulad mezi tím, že někdy sedíš 45 minut ve škole na angličtině, dozvíš se úplný hovno. Čest výjimkám, to jsem si řekl, že začnu říkat všude, čest výjimkám, čest dobrým učitelům, ale co si, já nevím, 80% učitelů stojí, nebudu to říkat takhle na plnou hubu, ale ty hodiny nejsou nic moc a sedíš tam 45 minut, nenaučíš se nic a pak projíždíš TikTok a narazíš na frajera, který tě za 15 vteřin něco naučí, co ti 5 let nedávalo smysl. A myslím si, že to je velká část toho důvodu, proč to má úspěch, no. A já říkám, že mě osobně nejvíc pomohly ty konverzace, že jsem měl jako tu pasivní z těch filmů, seriálu, her a tak dále a pak jsem to potřeboval, abych já uměl mluvit, nejenom rozumět. Mm-hmm. A my jsme třeba chodili na tu jazykovou školu a tam jsme se rozdělili třeba do dvojic, kdy jsme měl třeba bojovat za nějaký názor, že si dostal nějaký názor na papírku a se musel vyhádat a ten druhý musel zase dokázat opak. A měli jsme různě jako témata, o kterém se bavili a já mám pocit, že tohle mi dalo víc než všechny ty teorie a ty kraviny. Protože vždycky tam byl někdo, kdo tě opravil. Ty, když jsi jako řekl špatně, tak on tě hnedka opravil a ty jsi jel dál. Mm-hmm. A jenom si to jako zapamatovala. Ale řekl si velmi důležitou věc, že člověk prostě musí mluvit a musí aktivně ten jazyk tvořit. My žijeme v době, která je strašně pasivní. No. Konzumuješ a spoustu lidí se na tom trochu honí, že se furt něco učej, ale můžu teda používat, nebudeme trapný, když budu mluvit chvilkama anglicky. Jasně, jako my pak budeme asi všichni, no. Lead by action, že jako to musí začít tím, že něco děláš, nebo že to je to úplně hlavní. A velká část lidí to má otočený v hlavě a hlavně taky čekají, až to vyčtou z těch knížek, než by začali mluvit. A vlastně u všech jiných činností by ti okamžitě došlo, že je něco špatně, kdyby psal někdo Kubovi, hej Kubo, mě nerostou svaly, ty vole, přitom koukám furt na tvoje videa, vole, a čtu si knížky o fitness. Tak je úplně evidentní, že tomu člověku řekneš, tak běž kurva do fitka, běž cvičit, zvedej. Jo, takže, ale u té angličtiny to tak není, že spousta lidí mi píše, hej Kubo, já jsem asi nějaký tupej na ty jazyky, mně to nejde, ty vole, já furt jako koukám na seriály a furt nějak nemůžu mluvit, když mám mluvit, tak si nespomenu, říkám, to je tím, ale že netvoříš aktivně, jak kdyby, když mi rozumíš. Já tomu říkám, že jsou ty pasivní angličtináři, oni jako rozumí, když na ně mluvíš, ale neřeknou ti ani hovno. Protože to jsou různý hry. Jo, ale že mi přijde, že v Česku je těch lidí strašná raketa, ale jakože strašná, že většina Čechů rozumí, ale jako když mluví, tak je to, chápeš. Ale zase je důležitý říct, že nejde o to mluvit dokonale. No to je podle mě největší překážka v tom úspěchu, že oni ty to potřebuješ zkoušet, mluvit špatně a budeš se postupně zlepšovat. Ale když bys chtěl rovnou mluvit dokonale, tak nebudeš mluvit nikdy, že jo? To je pravda, ale jak jsi řekla ty, že lidi se bojí toho, že udělají to chybu. To řeknou gramaticky špatně a nikdo. No jasně. Mě, jak to radši neřeknou vůbec. Takže ve finále, ale zase se dostáváš k tomu, že řešíš soudy ostatních lidí, ne. A to je mindset, takže často se mi stává, že se studentama jako odhrnujeme všechny ty slony těch výmluv toho, proč to nejde. A dojdeš fakt na mindset. Hmm. Že ten člověk si říká, co když tady si o mě někdo řekne, že jsem blbeček a kvůli tomu se nebudeš učit, nebo kvůli tomu nebudeš mluvit anglicky, to nemusíš dělat nic, to může být zalezlej v pokojíčku a hrát PlayStation, že jo?
Jasně, no to mi připomíná, jak říkal Peťa, že už si nepamatuje jako have, had a tak, ale přitom mně přijde jako, že to teoreticky vůbec ani jako nepotřebuješ, aby ses domluvil, prostě tam dáš nějaký minulý čas a ale oni to pochopí, jako ten minulý pochopíš, čas, co chceš říct. Já nevím, jako, to je spíš anglicky, ty to řekneš ne? Jako Vietnamec tady u nás v Česku, ale taky Vietnamcům rozumíme. Jako. Zdravíme všechny Vietnamce. Přesně, jo. Když do večerky, tak jako si řekneš, jo, jasně, vím, co tím chceš prostě říct, tak jako tak tím tam prostě dáš, co chceš koupit a dáš jim prachy a dáš. Ale ty vole, víš, co tím chci říct, prostě, jo, tak použiješ jako špatný čas, když to říkáš. Já jsem, ale počkej, já jsem jednou šel k Vietnamcovi a kupoval jsem se nějaký, já nevím, 5 rohlíků a žvejkačky, jo. A teď ten Vietnamec říká, "66?" A já říkám, cože? Za tohle 66. A on to byl sáček, no. Já jsem rozuměl 66 a on říkal, chcete sáček. To je jenom takový příběh, no. Ale oni sami ty Američané třeba řeknou, nevím, he don't. Jo, ale já jsem to právě zeptat. Hele, on je rozdíl ta anglická a americká, ne angličtina v tomhle. Jo. Že ty Amici nepoužívají ty časy tolik. Nebo používají se ty časy furt. Jako takhle, používaj. Ale to jsou dvě různé věci, to, co teďka zmínil Kuba, že vlastně máš nějaký pravidla, že seš ve škole a máš pocit, že ty pravidla jsou naprosto železný a pak zjistíš, že ten jazyk je ohebnej a že ten jazyk se hlavně vyvíjí a mění a že to není něco, že to není prostě právnická smlouva, že tady jsme se dohodli, jo, že to budete říkat takhle a pak zjistíš, že to lidi říkají dalšími 10 různými způsoby a ignorují naprosto pravidla a hlavně do té míry, že ty pravidla se začnou ignorovat a nakonec se z nich stanou nový pravidla z toho, co bylo dřív chybný. Takže, nebo jestli je tady někdo, kdo řeší časy a je z toho špatný, tak se na to vyserte, protože je to zbytečný, protože a v té škole je ta pětka. No totiž to hlavně čím víc budeš mluvit, tím víc to postupně budeš objevovat naprosto přirozenou cestou. Ale pokud začneš s přítomným časem a já nevím, I want a beer, pak řekneš I will, pak řekneš I had a beer, tyhle si tři časy ti na začátek stačí a následně se to na to nabaluje. Ono je 10 celkově? To bych možná i přidal. Fakt. A tak hlavně jako máš taky různý způsoby, jak třeba vyjádřit budoucnost třeba přítomným časem, jo. Takže pak záleží, co do těch časů jako počítáš, jo. Třeba můžeš říct I am about to go. A je to vlastně, mluvíš o budoucnosti, přestože mluvíš v přítomným čase. Takže já nevím, já jsem angličtinu nestudoval, já o tom nic nevím. Já to naučí. No prostě domluvíš se bez toho, já to taky nevím, ale jako to je dobře, nemůžeš mě opravovat. Ale ty pravidla fakt nevím, ale jakože když píšu, nedělám chyby, když dám, mi dáš test, já ho napíšu dobře, ale netuším proč. Prostě nevím. Co vnímáš jako nejtěžší? Nejtěžší? Nejtěžší na angličtině. No v angličtině je prostě nejtěžší výslovnost, ty vole. To je jako všechno ostatní se dá načíst. A jako nějak, takhle, v anglické gramatice je logika, na rozdíl třeba od češtiny. V češtině logiku postrádám na spoustě míst, například proč je ten kostel a ta postel, jsou to skoro stejné slova, nevidím v posteli nic víc jako ženskýho než v kostele. A tak počkej, záleží, jakou optikou se na to díváš, ale dobře, tak třeba předložky, jo, že máme v létě na jaře, proč? To nedává smysl, jo. A když to v angličtině jsou všechny roční období se stejnou předložkou, protože tam platí jednoduché pravidlo, až na výjimky samozřejmě, že ty velký časový úseky víc než 24 hodin jsou s předložkou in, takže ať už se jedná o měsíc, o rok, o středověk, vole, o paleolit, nebo prostě o druhohory, tak prostě je tam vždycky in. A to samý předložky místa třeba, jo, my řekneme u doktora na poště, proč u doktora a na poště, nebo dobře, když zůstanu u doktora na gynekologii v ordinaci, tři, to samé místo, tři různé předložky. A v angličtině to bude vždycky at. Tak to musí být dobře fajzlu z toho, když se učit. Já bych se z češtiny normálně zeblil. Já nechápu, jak se někde nějak. Ale my nad tím nepřemýšlíme, že? Jasný. Ale pak, když ty lidi slyšíš, když řekne tak ten postel, tak si řekneš, on neví tohle, on si neuvědomuje tohle pravidlo, který sám ani nedokážeš vůbec vysvětlit. No takže zlatá angličtina, ale myslím si, jo, jak to vysvětlíš, víš? Myslím, že na ní je nejtěžší fakt asi výslovnost, protože těch výjimek, jak přejímala ty slova z různých jazyků, a jsou původní starý germánský slova, který mají nějaký pravidla, který prošly náročným vývojem, pak to je po francouzštěný a dneska, aby zhádal, jak se to slovo vyslovuje, je skoro nemožný, pokud nevíš, jak se vyslovuje. No ještě máš ty přízvuky třeba jako skotský, je hrozný. Já nemůžu koukat na Peaky Blinders třeba bez titulku.
Vůbec. Já jsem byla ve Skotsku a přijela jsem do Edinburghu a mi tam týpek, hey, welcome to Edinburgh. Říkám, co je Edinburgh? Edinburgh. Jakože Edinburgh, Edinburgh. To zrovna asi by... Ani nemají jako no, ne, no já to říkám ještě jako dobře, ale oni to úplně řekli jenom jako nějaký i, že vůbec jsi to nepoznala, co to ani je. Fish and chips, fash. Fashion chaps. A že to fakt řeknou s e, fash. Yeah. A je to normální. Ale to jsou dialekty, no. Tak jako Moraváci mluví Ranec jinak než my. Hele, my jsme byli v Irsku a když na nás nemluvili pomalu, tak jsem nechápal, co říkají ty v té restauraci. Ale a teď si vem, promiň, když jsi učitel angličtiny a přijdeš někam do hospody a ptáš se na každou druhou větu a ti zopakujou a řeknou ti pomalejc a připadáš se jak úplný idiot. To se mi stalo na Tenerife. To jsem v nějakým britským pubu. A už jsem z něj byl nešťastný, z toho týpka, že nějak byla řeč o pivu a on říkal, nějak takhle to říkal. A já jsem to vůbec nedával, říkám, co to meleš? A musel jsem se obrátit na barmana a on mi to přeložil. A protože my v Americe tomu řekneme settle, jakože se to pivo, jak tam jsou takový ty, jak to vlněj ty bublinky, tak to je že settle, že se přestane vlnit to pivo. A vůbec jsem mu nerozuměl a připadáš se jako úplně idiot. Takže pokud teď si vím, že se ty angličtině věnují furt a stejně nerozumím. Tak Hot Fuzz, viděli jste Hot Fuzz, ne? Ne. Tak to je na hovno, s kým to tady sedím. Ne, tam byl prostě někde v anglický jakoby vesničce, že jo, a byl tam dědek, co úplně mekotal, že mu nebylo rozumět, tak to překládal ještě druhý policajt mu a ještě třetí policajt mu to překládal z toho dalšího, že jo. Vy jste to viděli, jak se smějete. Já to vidím na já jsem to viděl a nesmíju se. Ty jsi to nepochopil a viděl jsi to český určitě, vole. No a nebo neviděli jste tu scénku a nevím, jestli to je taky z nějakého filmu, jak zastaví ty policajti francouzský, nebo v Kanadě a vlastně mluví francouzsky, s francouzským přízvukem anglicky, pardon, a říkají, že the key to good life, nebo to good marriage is happiness in your soul. Neviděli jste to? Jsem viděl. Ne. A vlastně pak se ukáže, že neříkají in your asshole, ale happiness in your household. Jo, in your household. A protože oni nevyslovují H na začátku. No takže, ty vidíš, se směješ, to bylo totiž lepší. Hot Fuzz byl lepší. Podobný věty. Takže teď jsem si vzpomněl lidi, že čeština je páté. Já jsem koukal na podcast s frajerkou, co umí... Jo no, oni jedou dál, hele. Pověs nám teď dál informaci, čo? Jsme to řekli už. Neřekli. Že čeština je pátý nejčí jazyk, nevím ty slova ani. Asi nejnáročnější jazyk. Pátý nejsložitější jazyk. Asi. No, tvůj jazyk je v asshole, vole. Mám to rád, když tam je. Tak, já jsem koukal na podcast s jednou typkou, co umí 14 jazyků. A ona se tam právě o tom bavila, že jako angličtina je nejjednodušší, nebo jeden z nejjednodušších jazyků a že je, právě no. Tady ty asijský jsou ty nejsložitější a pak hodně takový ty zvučný, i španělština takovýhle. Ale těžký jazyk. Ne? Ne. To mi to řekni něco. Žil jsem v Portugalsku půl roku a domluvil jsem se. Jakože jsem se prostě... Akorát tam teda mluví portugalsky a ne. Ano, ale dobře, byl jsem ve Španělsku a ti řeknu, hele, ty jazyky jsou tak podobné, jak slovenská a čeština, pochopí to každý retard. Já jsem se učil půl roku portugalsky, šel jsem do Španělska a vše jsem rozuměl. Aha. Takže jako říct, že to jsou odlišné jazyka, jo, čeština, slovenčina taky. Ale když někdo řekne, umím dva jazyky, slovenský a český, tak... Jasně. Sorry, nejsou to dva jazyky. No. Tak vlastně, já nevím slovenský. Ona tam říkala právě, že jaký učí lidi a že i když angličtina je jeden z nejlehčích jazyků, takže třeba mám měla pár jako klientů, který se anglicky nedokázali naučit, ale třeba španělsky se naučili úplně během chvilky. Že prostě jak je to nebavilo, jak jsi to říkal, prostě to nebavilo. Jo, ale fakt je to tak. Co tě nebaví, se nenaučíš, vole, pořádně. A i to vidíš ve škole, přesně to je ten důvod, proč to do té hlavy neleze, protože ti to bytostně Já jsem měla to samý, já jsem, když jsem si vybírala druhý jazyk, tak já jsem hrozně chtěla francouzštinu, mi se to úplně líbilo, krásně a doma, no ani omylem, to v životě nepoužiješ, prostě půjdeš na němčinu a napsali mě na tu němčinu úplně proti mý vůli, já se nepamatuju vůbec nic a přitom si nepamatuju pomalu, že bych, jak říkáš, se někdy učila do angličtiny, v životě jsem se neučila, měla jsem jedničky a do němčiny jsem se fakt jako musela učit, jako abych tam ty jedničky měla a nepamatuju si vůbec nic a to jsem si jako učila a po 8 letech na gymplu, jako bych měla problém se představit, jako jo, přitom jsem se to učila. A takový odpor jsem k tomu měla, že jak mě to nebavilo, tak se skoro nic nepamatuju vůbec prostě, no. Víš, co se stalo mě na škole? Já jsem se učil německy, jakoby od první třídy. Moje učitelka byla echt kuda prostě. Byla taková prostě... Vajka. Ne, to opačný význam, víš? Ty kudy.
Ale dřív se nepoužívalo kunda jako pro hezký holky. Nebo jste to ne? Tak říkali od malička. Jo, myslím, my jsme, když jsme byli malí, tak kunda byla jenom svině. Já se taky pamatuju takhle. Jo, a pak myslím, najednou se začalo to říkat jako o hezkých holkách, to je fakt kunda. Víš, jak se ten dobrá jazyk vyvíjí. Vyvíjí se to. No, to je ono, to je to, o čem. A mě tyhle prostě slova furt nabírají nový a nový významy. To se mění. No tak to je jedno, hele. Víš, se... až si budou budoucnu lidi pouštět tvoje videa, kde říkáš čo, vole, tak si mu říkal, to se mu líbí, ty vole. Tak konečně se mu líbí. Ale jako třeba slovenský bať má nejvíc významu, co znám, a jenom za můj život si pamatuju, že jich přibylo třeba další 20. To je pravda. No, a to furt přibývá další a další. Takže a možná, že to za hodinu dopovím. Pojdej. Učila mě němčinu. Bána mě totálně zasedla, protože jsme ji roustili ještě se svým bratránkem. Chodila žalovat k nám domů a že jsme prostě úplně hajzlové všechno. Takže když jsem pak šel na střední, tak jsem si řekl, měl jsem možnost, že přestoupím na angličtinu. A ta k***a debilní začala učit tu angličtinu. Takže já jsem přišel na první hodinu té angličtiny a ona tam stála. Tak... Ambridgeová. A víš, co bylo ještě dobrý? Že ona nikdy angličtinu neučila a ona prostě jako, že se bude učit s náma tu angličtinu. Takže mě učila učitelka, co neuměla anglicky vůbec taky. Tak možná vyvolávalo mám odpovědím na nějaký otázky. Tady byl základní problém, jo. Nenávidím ten jazyk už od té střední. A bylo dobrý, že mě vyvolávala každou hodinu na slovíčka a každou hodinu vždycky na začátku mě vyvolala, vždycky jsem dostal pětku. Ale já si myslím, že možná třeba byl vzbrd? Byl jsem, jo, je to byl jsem. Pravděpodobný. To tak zní, že asi to je ten jeden, co si vynechal tu informaci. Ale jaký byl ten důvod vlastně? Chtěl jsem to doříct, jakoby, že jsem byl takový dobrý žák. A chceš se omluvit paní učitelce? Nechci, Živko, jdi do p***e. Řekni to anglicky. F*** you. Ty by tomu nerozuměla, ta s***ně. Ne, nic, vole, respekt. Tak jo, můžeme pokračovat. Hele, ale taky ty vole, vzpomínám na svoje učitele, třeba ze střední, některý ne úplně s láskou a s radostí, no. Nevím, jak to máte vy, ale... Střední v pohodě asi. Jo. Ale na základce, nebo jako nespomínám jako špatným, ale ty vole učitelka mě vždycky, kamoš mě vždycky trigoval prostě, a když jsem úplně už pak vylít, tak přišla ona, a ty ho zase šikanuješ. A takhle třeba 10krát, víš co, a už potom říkal, ty to ksere, ty vole. A to máš mít dudku, vole, ty ho furt šikanuješ. Říkám, ty... Já někoho šikanoval, no, vypadám na to, jo. Psychicky možná spíš. Psychický rodiče se těšili, až vypadnu do p***e už. On je psychicky mučil, že tam s ním museli být. Proč je furt slyšet to? No, jinak tak tady tu Živku tu neměl rád nikdo, tady tu učitelku, tak byla úplně všechny. A pak jsem tam měl ještě jako docela ostrou matikářku, a ta jako, ta dávala taky všechno docela bydu. Já jsem to teda uměl, takže na mě byla super, ale vím, že vždycky přišla matikářka a všichni z ní měli respekt, všichni byli zesraný, ty vole. Takže já měl dobrý učitelé, no. Žádná učitelka nebyla hezká. Všechny tam jsme měli hezkou mistrovou, viď Tome. Udělej shoutout. Ne, radši ne. Ona ví, tam jiná nebyla hezká mistrová. No kámo, tak jako teď se podíváš na TikTok, ty vole, kde jedou TikTok nějaký učitelky a řekneš si, jo, no, tak to nechceš v životě. To vyhledávání. No. Tam je jedna učitelka. Jedna učitelka na TikToku, můžu to říct, ne? Jo, taková ta kozatá, ne? Viděl, no a prostě z nějakého důvodu s jejím jménem ve vyhledávání je vždycky spojeno cecky slovo. Tam jsou OnlyFans. Ale vždycky. Google nelže. Na TikToku nějak to jelo tomu algoritmu vyhledávacímu a zajímavý. A jo, to je ta učitelka, co bys chtěl mít zrovna. Tak najdu tu učitelku. No minimálně, když tam napíšeš její jméno, tak hned první výsledek bude cecky vedle toho jména. A ty, když tam dáš Andrejka cecky, tak ti vyskočí to, co máš uloženo, vole, hlavně nejdřív. No, a Věta a mám teďka miminko. Yes. Jo, ale přitom jako dělá docela hezký content. Jo, jo. Ona sleduje, já nevím, vůbec nevím vždycky, o čem mluví, ale... Jo, já si myslím, že ona je taková, jakože... Normální s tím. Cecka ta, jo? Nějak tam nevystavuje ty cecky, ne? Jako, že by tím... Ale jako nemá, nebo myslím tím, že... ale jenom chci říct, že jiný lidi se z toho posrali, víš, že s tím jako docela mi přišla v klidu, že já musí být možná se tomu zasměje, no. Ale Andrea cecky a vyskočila mi hned. Jo, tak tuhle znám, no. Tak kámo, představ si, že jdeš do školy a prostě tam takováhle... Se vrátíš jenom, když se mají o ceckách, jo. No já doufám, že přijde ta angličtina. Najednou přišel Pavlis. Takže boobies. Řekni nám nějaký... Hele. Odešel tady robot přes angličtinu, takže jsem musel normálně bavit. Android, ty vole, nevím jak Sheldon dneska. Jo. Jinak teda hledal jsem ty jazyky, čeština je pátá nejsložitější, japonština je na prvním místě, protože má několik úrovní zdvořilostních. Mm-hmm. Že mluvíš, říkáš stejné věci, ale jakoby
jiným jazykem. Nejstaršímu to říkáš jinak, že jo, dospělýmu jinak, rodičům jinak, kamarádům jinak, to je zajímavé. Plus má taky tóny, ne? Asi. Spoustu těchto z těch jazyků má tóny a to je hodně zajímavý, jak ty tóny vznikaly, aspoň to, kdyby tady byl nějaký větší lingvista, tak mě když tak opravte, ale že původně za tím, za tou hláskou, třeba za tím A, bylo K, nebo tam bylo třeba B, jo, a i to, to K a P, nebo B, nebo Z, ti nějak formuje pusu, že ti jako leze do nějakého tónu, ale to, ta koncová hláska zmizela a zůstala tam jenom ta stopa toho, kam ti to formuje pusu a proto to je někdy ga a někdy ga. Že jako dřív tam bylo jiný písmenko, který časem prostě jako se odlomilo. Ty řekl, že jsi to řekl jinak, ty vole. No tak. To zní prostě ten jazyk beatbox random. Japonština, tibetština, čínština, maďarština, čeština. Maďarština. Maďarština, no. Maďarština, Janko, ty vole. Maďarsky. A umíš to? Je hrozný, ne? Maďarům nerozumí vlastně nikdo na světě, jenom oni tam myslí. Jako, jakože Maďaři. Pač koukáte na ně, já to nemyslím jako narážku. On to měl za rohem. Ale spousta Slováků bere Maďar jako urážku. Já jsem jednou, no, my víme, já jsem to nevěděl, já jsem udělal nějaký příspěvek a napsal jsem tam, mě se zdravím bratry z Maďarska. A normálně lidi mi dávali unfollow regulér. Jako, já jsem myslel, že to je něco jak Češi Slováci, že se špičkujeme, ale je to, ten vztah funguje asi trochu jinak. Kubo, co my jsme zažili loni? Interstellar. Jeli jsme za Dušanem, za Duklokem, znáš ho? Mm-hmm. Jo? Vařit na Slovensko a on, jakože jedem do Maďarska, že budem vařit do Maďarska. Že má malou kuchyň, tak jsme koupili prdě, to, prostě, že my to jako, tak jsme zaplatili ten. My jsme fakt jeli do Maďarska vařit. Víš, my jsme si myslili, že on si dělá prdel, ale my jsme přijeli do Bratislavy a on vzal Airbnb v Maďarsku, jeli jsme do Maďarska. Vařili jsme slovenský halušky v Maďarsku, Češi. Ale to nebylo schválně. Pustím zase Janka samozřejmě, já to poslouchám. To bylo omyl, víš co. Docela co by mě zajímalo, jestli by třeba jste se mohli pustit do nějaký angličtiny a jako Kuba by vám to nějakým způsobem zhodnotil. Třeba byste se mohli představit anglicky nebo něco, mě by to zajímalo. Třeba Hans by mohl začít, jo? To je čurák. A nebo přišel si na chyda, už nějak vypadně už. A nebo můžeme dát tu challenge, když tak. Mám pro vás připravený takový kvíz. Že bychom mohli jako udělat kvízeček. Je to na tobě, ty jsi teacher, prostě pojď tě učit, jo? Ale co vám chci říct k tomu, co jsi vlastně říkal ty, že není důležitý umět, důležitý je mluvit, hlavně se snažit nějak a tak dále. Já nemám dobrou angličtinu třeba, ale domluvil jsem věci anglicky, že to sám nechám. To jo, no. Vybavené. Ale co je fakt jako nejhorší, co třeba jakoby zažívám třeba ve stavu tady s Hansem nebo takhle, když jsme třeba letěli do zahraničí nebo takhle a musel jsem mluvit za něj, ještě s tou svojí špatnou angličtinou. To jsem se fakt cítil hrozně špatně, když jemu jako mi nebylo komfortní mluvit a nesnažil se tolik a nechával to jako na mě a já jsem byl... Ale hele, zase ty tak mluvíš to nemám... na jako, ale domluvíš se s každým. No. Jo. Ty máš tu schopnost se domluvit, i když to je kostrbatý. Takže Hans, jsem mě učil anglicky, tak puste se do něj. Ale jako já souhlasím, já taky, víš co, když jsem dřív mluvil třeba při hrách nebo takhle, nebo jsem někde mluvil anglicky, jak to bylo lepší, než když nemluvíš tou angličtinou dlouho, no. Takže jako, jak si říká, já tomu rozumím, ale pak když se mám dorozuměl, tak kripl. Ale tohle třeba nechápu, protože i jazyky, které umím fakt špatně, jako španělština, portugalština, ruština, tak jsem se domluvil s lidmi. Mm-hmm. A to mluvím fakt špatně. Ano, je to pak z velké části o tom se nebát a mít to trochu na salámu, no. Protože ve finále se domluvíš rukama nohama, když potřebuješ. Mangiare. Hele, tak dáme tu challenge. Jste pro. Hele, pojďme. Jsi nějaký chytrej, ne, vole, víš všechno, p***o. A kdo si myslíte, že bude vítěz? To se mi líbí, jak to je nejčastější argument proti mně. Ne, to není nejčastější argument. To je nejčastější, co mi lidi vyčítají. Ale co mě zase podsedě? Ty vole, já tě smáhnu. Já říkal, že vyhraješ. Já tě smáhnu, no ale ironicky, vole. Myslíš si, že to nepoznám, vole. Tak uděláme soutěž, jo. Ve stylu riskuj. Pamatujete si ten pořád riskuj? Ano. Mm. Bohužel jsme tak takže starý, mám, ty vole. Takže mám pro vás, Kubo, nesmíš mi tam koukat. Jo? Mám pro vás 5 kategorií. Oni dva neznají riskuj, jo. Kuba zase. Vy neznáte riskuj a kufr znáte. Tomu teda nerozumím, jak může někdo neznat riskuj. Ani kufr neznáte. Bludišťáky. Bludišťáky, tam dostávali PS2, když byla PS4, vole. Dobrý. Je tady 5 kategorií. První kategorie. Sex je náš. Tam jsou 3 jako subkategorie, lehká otázka, střední otázka, těžká otázka. Lehká je za 1000, střední za 2, těžká za 3. A ty si můžeš vybrat, jako chceš. A kdo bude mít nejvíc, uděláme to na výherce nebo na proherce? Chcete jako... Na proherce. No, jakože dáme nějak... Na výherce. Dáme to na Pavlise, takže ten, kdo prohraje, bude trpět. Ten, kdo prohraje, jo. Ten, kdo bude mít nejmín, tak něco mu vymyslíte, nějaký svinstvo. Hmm. Ať hrajeme o něco, ať to není... Tohle musí do sebe strčit. Jedno kam. Tak to, ne, ale budeš hrát na skal špatně, abys prohrál, vole. Nemůžem hrát nic do p***,
Ale strkat nebudem ten lidi, protože... A když si bude něco strkat do p***, tak on prohraje, tak je to v pohodě. On bude chtít prohrát. Nějakou bude chtít prohrát. Prohraju, tak se vítěz vlastně. Tak proherce možná občerstvení na příští podcasty, ne? Nebo něco takového. Třeba jo. Třeba pití si přinese. Ona je nejhorší. Vstač, tak dáš tu flašku na zem a takhle si stupneš toho noha. Kámo, to je dobrý nápad. Co chtěl udělat? To vaření je dobrý, že někdo uvaří. Jo, navařit, hej, navařit. Nebo zajistit občerstvení prostě nějaký jako. Tak kdo prohraje, ten musí na příště vařit. Jo. Jo? Když zase jako to, když jako prohraju, já to mám 4 hodiny, to je docela blbý. Tak uvařit. Ne. Mohl bys nám uvařit taky. Nebo jako já to robotu, ale budem tady pohřívat mikrofon. Když prohraješ ty, tak uděláš anglický díl vaření s Peťou. To neprohraje, ale mohl by stejně. Já znám odpovědi, ne? Dobrý, ale je tady Janko, víš co? Ale mohli bys to udělat, hele, vaření, kdyby jsi měl v pohodě s tím. Uděláš nám anglickou snídaní třeba, nebo něco. Odpovědi a někdo ti dokázal, že je tam ta chyba, tak... Dobře, tak když mi tady prokážete nějakou chybu, tak vám přivezu nějaký dobroty. Každopádně, kategorie sex je náš. Ty si dovez přece dobrotu. Dovez, no ty vole, já pro vás mám ještě něco, to vám dám potom později. Sex je náš, druhá kategorie je kuda sem, kuda tam, to jsou teda zprostý slova. Třetí kategorie TikTok lingo, moderní angličtina mladých. Čtvrtá je fitness, abyste se chytali aspoň trochu. A pátá je moje oblíbená výslovnost, protože já mám výslovnost rád a já se v tom hrabu. To nejsou filmy, tady nejseš povole v pub quizu, vole. Tady jsi po English. Hele, uděláme to hrozně jednoduše. Začneme od Janka a vždycky si budeš volit a já si to budu nějakým způsobem, snad se v tom vyznám, škrtat, vole. Můžeme pak v postprodukci, když tak to nějak, bude to nějak. To mi uděláš tady grafiku toho rysku. To bylo jako soutěž nějaká. Podej mi sem desky, já to budu zapisovat. Podej mi sem desky. Jo, budeš to psát dobře, tak jo. Jo, super. Podej mi ty, já budu tady. Tak jo, tak co volíš? Nejtěžší fitness. Nejtěžší fitness, OK. Takže skákání přes švihadlo anglicky není jenom rope jumping, ale ještě něco. Skipping. Moc dobrý byl. Dobře byl. Měl jsem přitvrdit, ty vole. To byl nejtěžší, jo. Já jsem to věděl zrovna tady. Fakt jo? Takže skipping rope, jumping rope, je to prakticky to samé, co řekneš, ale řekl bych, že spoustu Čechů to nezná, ale... No, určitě ne. Protože já, když se na vás kouknu, tak fakt bych vás ke švihadlu nepřiřadil úplně, jo. Já to nenávidím, no. No. Ale já mám ke všemu... Já taky, no. Já k tomu mám dobrý příběh. Já trénuju teď fotbalíky, mladý fotbalisty, takže jsem nakoukával jakoby videa z jednoho trenéra, co trénuje jako americký fotbal, samozřejmě, a tam to zrovna bylo. No, tak teď si to je dobrý příběh. Já si přijdu teď jak... Úplně, jsem byl napětí celou dobu. Já si přijdu jak milionář z chatrče, že on na každou tu otázku měl k tomu nějaký příběh. Sice jsme počkej, začali, ale já už jsem to věděl. A zjistili jsme, že kopíruješ trénink, vole, z Ameriky. Takže mu tam připiš 3000. 3000, jo? Yes. To nám potom vyplatí, to, co vyhrajeme. Jedeme dál. Cože tam bylo za ty? Sex je náš, kuda sem, kuda tam. Tak z prostý slova bych zkusil. OK. Easy, medium, hard. Hard. Hard, dobře. Rozdíl mezi frázemi I fucked up, I am fucked up a I am fucked. Řekni tu první teda. I fucked up. Poslal jsem to. I am fucked up. Jsem v hajzlu, jakože jsem... Jak? Třeba na m***ej. Mm-hmm. A I am fucked. Jsem f***li. Jako? Jakože něco poslal, je to v hajzlu, třeba v práci. Super, ty vole. Měl jsem to rád těžší, já jsem vás podpořil. To nejtěžší, no. To dělají ti svaly, no. Jako na to, že to bude nejvyšší level, tohle. To je jediný anglicky, co umím, zprostý slova. Chcete mi říct, že všichni budou kromě krásy vědět všechno, jo? Bender, vole. Kolik dám Benderovi? 3000. 3000, no. Ale já si myslím, že některé kategorie možná... I když to vysvětlení, to jsem byl potřeboval, jako no. No, takže já bych řekl, že tohle se Čechům hodně plete. Já bych řekl, že často lidi říkají, že jsme v hajzlu ve smyslu právě nějaký průser a řeknou we are fucked up. Ale přitom we are fucked up znamená, moc jsme toho vypili. A nebo to taky může znamenat, Kubo, doplnil bys, když tak, co ještě znamená, když o nějaký situaci řeknu, this is so fucked up. Že to prostě. No, ale to může znamenat... Jako, že to je uchylný třeba, uchylný, no. Něco v takovém významu, no. Přesně tak, takže jako on vůbec celkově slovo... Jakože když najdeš to strejdu s tím, this is fucked up. Jo, this is so fucked up. A ten syrovec řekne, I'm fucked up, tak. Jo, super. Ale když někoho zmlátíš třeba, tak je taky fucked up. Jo, I fucked him up, fuck somebody up, jasně no. Ale ono je těch slovek spoustu, máš over. Jo, to je jak slovenčina, tam je taky, tam jsou takový desítky prostě. To všechno vypípáme, a každý fuck. Co je, bude se to pípat? Desítky možnosti. Ne. Fakt jo, up. Tak to jsem zvědavá, co z toho budou mít teda.
Dobře. Tak pojďme další zprostý slova. Já, ne, ten sex mi dej. Sex, jo. Sex je na... To říká časovánc, no. Easy, medium, hard. Já bych měl začet easy, ne, asi. Pojď hard, ne, všichni hard. Máme hard. No, tak pojď ne, hard, no. Jo. To říká taky často. Tři způsoby, takže kategorie sex. Tři způsoby, jak říct, udělat se. U chlapa. V sexu. Kam? Mm-hmm. Ejakulejt. Bastenat. Ty vole. Jo. A ještě nějaký bonusový by vás napadlo? Takový vědecký. Takový doktorský. Dosáhnout vyvrcholení. Climax. Orgasm. Mm. Reach climax. Mm. Aha, super, ty vole. Asi aj jakože finish. Klimax, ne. Klimax je. Finish, no. Prostě udělat se, finish, má tisíc významů. Já bych to asi neřekl. Ale to come, super. Takže jakoby třeba... Všechno to je dobrý. Takže I'm coming může doslova znamenat jako už jdu a zrovna tak říká. Pak to nerozeznáš bez kontextu, nemáš šanci to... Tak ten kontext je docela jasný většinou, když tam seš ty situace. Tak jako nemůžeš. Zrovna to ještě voláš kámošovi. Tak hej. Možná, když to řekneš I'm coming. Protože za chvíli, jako... za chvíli přijdu. Peťovi se to může stát najednou, víš co? Takže nevíš. Jo, jakože jdu do kanclu. Že už jdeš. Já se, vole. No tak tohle jsem teda nečekal. Jak se ti třeba o to... A tak, no, víš co? Když vytáhneš sex. Já se učím jenom to, co mě baví. To má na Yeti, no. Tak pojď, Sapčo. Tak já si vezmu něco. Že tam máme tady prostě... TikTok lingo, fitness, jsem kuda tam, sex je náš. Tak měli třeba ty prostý slova to střední. Prostý střední. Jak se řekne, počkejte, sex je náš, to je dobrá otázka, ale střední je dva nebo překlady. Sex je náš, to je jedno. Dobře, tak střední sex je náš. Jak se správně řekne anglicky, poloha na koníčka, kdy holka sedí k tobě zády? To já reverse cowgirl? Vy jste hrozně nadupaný, já jsem vám měl... Ne, vy jsme hrozný uchyláci jenom. Ježiš, teď nevím, jestli jste možná neměla. My pojedeme ten sex tady a všechno budeme vidět. OK, reverse cowgirl. Jo. Hodně pěkný. Jak to? Nevíš, co vyhledám. Kámo, zrovna tohle... Koukáš na špatný filmy, totiž. To není z Netflixu, no. Taky to neznám z Netflixu. Já taky ne. Super. Ale no, to tam Kupo, pojď mi. Sex je náš, já jsem tam. Já to taky se bude pípat, tak už to nemusím opakovat. Třeba ten fitness. Fitness, dobře, takže tady máme střední. A teď jsem, to ty budeš vědět, jsi takový geek, ty vole. Dobře, jaký je rozdíl mezi, jinak to řeknu, já to řeknu těšejc, jo. Máme dva typy přítahů v angličtině. Jsou si velmi podobný a chci vědět, jak se který řekne. Pull up a chin up. A jaký je mezi nima rozdíl? Chin up je spíš jakoby pod matem, bradou k tomu a pull up je klasicky na široko. Čole, no, to je na vás moc lehký. Ty bys to taky věděl? Jo. A ještě... Jo, jasný. Jak se říká ještě, to je vlastně neutrál vlastně, takže to už je jedno. To už je grip, no, jako. No. Mm-hmm. Takže když máš chin up, tak se přitahuješ pod... takhle. Chin up je pardon, naopak. Chin up je podhmat. Jo, pull up je nadhmat. Jo. Mm. Takže vlastně pull up je to těžší, asi bychom řekli. Overhead, jo. Hmm. Kolik uděláte přítahů? 20. No. Čistých? Kolem 20, no. Celý jeden možná. Já udělám jeden plus 50 kilo. Hezký. Ty, já to dělám jenom vždycky s to pomocí, já si myslím, že taky jeden, maximálně dva. Tu reverse cowgirl. Tak 15. Jedna můj váhy. Tak to, ty vole, to bych dal asi víc než ty, čo? Perverse cowgirl. Jsi lepší než já vlastně. Na váhu jsem měl rekord 5x550. Prosím? 5x550 jsem měl rekord, jako 50 kilo. Kdysi. 50 zavěšenýma na sobě? 5x5. Kdysi. S důrazem na kdysi. To je masný. Když se bavíme o těch... 15 let zpátky, co víš? Když se bavíme o těch polohách, víte, co to je igrink? Igrink. Takže si půjčíš něčí ženu, ne? Někdo vystrčí zadek jenom ze dveří a ty nevidíš toho člověka, nebo z okna třeba. Tak, okna, takový to vyhledává takový. Ne, mě se ptali, na Instači jsem dal otázky, někdo se mě ptal s tím, co to je gluing. Slyšel jsem to asi už, já nevím. Nevím. Tak si to vygooglete. Tak to řekni. Taky hovno, že nasadíš do kondomu, dáš to zamrazit a pak si s tím někomu děláš pak to někomu narveš do Tak to je dobrý. To tam nemám. To tam nemám v tom kvízu. To by si z něho merch udělal. Kámo, iglu. Já jsem stavěl iglu jenom. Tak to... Janko, tak čekal dál. Jsem, že budeš vědět. Je tam ještě něco za trojku? Je tady tak TikTok, jsem nevěděl. TikTok lingo. Ježiš, to zrovna jediný jsem nechtěl.
Tyjo, to podle mě... TikTok, iglu. Okay, tak TikTok za trojku. Tamo na TikToku dobře. Nerozumím ani českým. Dobře, tak teď jsem na tebe zvědavý, protože je to těžký, ale myslím si, že třeba Kuba by s tím neměl vůbec problém, jo. Co znamená věta? TBH, NGL, slay, FR. TBH, to be honest. NGL. Než nenapovídat. Hej, hej, já to... To je easy. Můžu dostat ty body, když to dořeknu. Pak budeme dělat rozstřel. Kdo první řekne... Jako náhod... slay je, když si něco dáváš. Mm-hmm. Anagolo a for a? For a je for real. Mm-hmm. Anagolo? Not gonna lie. Počkej, počkej! Zučák! Ale ty vole, no dobře, já jsem chtěl... Ne, přiznávám, nevěděl jsem to, přiznávám to. Ty jsi byl... Protože to nepíše většinou, víš co? Ne, přiznávám, nevím. Takhle se normálně se takhle reálně mluví, asi ne, že by si do jednoho komentáře napsal 4 zkratky za sebou, ale třeba jsem už často viděl NGLFR v jednom komentáři. Jo, jako not gonna lie, for real, jakože vážně, not gonna lie, nebudu lhát. Tak třeba tohle, že to je to GG. GG, good game, jasně, no. Herní, no. GG, easy. No, ty... A teda slay je jako když něco zandáš, něco dáváš, to slova, že něco zabiješ. Ono původně se to používalo hodně jako středověký slovo, že třeba zabít draka. Draka třeba, no jasně. Slayer, jo. Že jo. Protože teďka všichni říkají Dragon Slayer. Slay mama. Proč tam říkají furt to používá, mama? To používá Denča za slay hodně. Ježiš, slay, Mara, tu bych neslajnul, ne, ty vole, protože jako takhle komunit. Dlouhej meč neexistuje. A já si vždycky říkám, co to je, proč to tam furt... To říkám, ten meč není tak dlouhej, aby jí přesek vejpůl, vole. Já jsem teda původně ten rozstřel chtěl udělat, takže řeknu nějakou otázku z násobilky, kdo první odpoví, tak to získá, ale musíme to připsat Kubovi, no. Počkej, ale jako... Jako byl prostě nesmyslně rychle. Ale víc, jako, jsme to věděli všichni. Ale lidi to vědělo. Byl nějaký bzučák? Já jsem to nevěděl, ale oni to věděli jako oba. Takže to připíšu Kubovi. Připiš to komu chceš. Hele, seš moderátor druhej, tak tě nechám to přijít. No, já mu to dám, jakoby. Typé sobě. Jenom, no sorry. Super, takže to jsme měli první TikTok lingo. Seš na řadě? Jo. Jenom k těm zkratkám jsem chtěl říct, my jsme teď koukali na pár dílů Big Bang Theory, že jo. A oni tam překladají ty zkratky tyhle do češtiny, že to je jaký divný, že když je to míření na ty nerdy, tak asi vědí, co je AFK, že jo. Mm-hmm. Ale prostě to tam je jako NUK. Než jsem u klásnice. Mm-hmm. A je to úplně tak divný, ty vole. Je to hodně divný, no. To je hodně, jo. To je divný. Tak co tam je za trojku ještě? Za trojku tady už asi není nic, tyho. Fakt jsme to projeli už. Tak za dva mu dej něco. Počkej, výslovnost. Výslovnost za trojku. Ty vole, já jsem se tě ptal, jaký jsou tam trojky. A ty jsi mi naval tohle. Já si ti omlouvám. Ale NGL... To je jediná dokud... kategorie, kterou jsem nechtěl, vole. A ty by zamlčíš, že tam byla jiná trojka. Mě to mrzí. NGL, ale to je to easy. Ty přidám na Instače, abych si tě pak odebral. Ty vole, výslovnost asi beru, ale dej mi tam TikTok, teda. Okay. Tak ti dáme náhradní, když to bereš. Dobře. Tak, věta na vyslovení. Doslova si kupuju šperky pravidelně. Doslova si kupuju... Šperky, nebo tak to řekneme česky, to by znělo. Šperky si kupuju doslova pravidelně. Je to debilní věta samozřejmě. I buy jewelry pravidelně. Ty vole, jak je pravidelně. Literally. Zvát, vole, už teďka bych to vzal. Literally je doslovně. A počkej. A jako připomenul bych, že mi jde o výslovnost správnou, jo. Tak jako je literally, liter to je jak český liter. Literally. I buy jewelry. Jewelry. Máš taky říkat? No, všechny ty tři jewelry. Slova. To už řek, doslova je teda. Ještě jedno slovo. Mhm, a ještě pravidelně. Pravidelně. Ty vole. Jo, já myslím, že to máš říct jako ve větě celý. No. No má. Má, no. Je to takový... Mě vypadlo pravidelně, jak je, večkej. Janko. Regular. A je to vajzlu, když to... Regular. Úplně Regularly. Jo. Jak jo, to ti nemůžu. Ne, prostě jsem se zamotal, prostě fail, nemám to. Zkus ještě jednou, nevadí. To I buy jewelry, literally, regular. Ono totiž je těžký. To je těžký. Regular. No, by se kolečili. No, Británie určitě, já to takhle naučím. Já totiž neumím říct tam to literally. Normálně, já říkám literally. Prostě. Hele, ale ono to je jedno, musíš si to uvědomit, že to je, ta první část je stejná jako slovo better. Umíš říct better. Better. A teď řekni jenom litter. Litter. A pak řekni jenom Lee.
Dobře, potom. Literally. Literally. To nesnáš, je to teda litter, což je pro mě jako better. Kdo umí říct better, zvládne říct litter. Pak je O-I. Literally. Literally. A je to těžký, je to jazykolam prakticky. Ale teda to regularly, to, u toho se plete huba ještě víc a je tam právě taky to lr. A to Čechy hodně trápí, to lr, jo, že to, já to vždycky připodobňuji, že to je jak kalhotky, které se nějak otáčí v pračce, že to je takový ten jazyk tam něco dělá, lr, a my to v češtině nemáme, jo. Ale, takže teda to pravidelně, a dáme teda někomu body nebo ne? Někomu, všichni jsme to domluvili. Takže pravidelně se vyslovuje regularly. A teď to nejtěžší je spojit to lurly. A to si musíš jenom natrénovat, jenom si to tady všichni jak debilové zkusíme. Lurly, lurly. Regularly. No, ty vole. I buy jewelry, literally, regularly. Znělo to tak. Znělo to 60%. Na 90, kámo. Ale mě tady učitelka říkala, že mám dobrou výslovnost před 10 lety. A já nevím, jestli nebyla nafetovaná, ty. Ty jsi byl v Anglii dlouho, ne? A já co? A já tam, literally. OK, tak jdeme dál. Kráso. Dej mi sex, ale dej mi easy. A řekněte to v indičtině. Co jsem udělal? Ne, ať můžeme. Literally. No, dobře. Sex, máme tady easy. Jaké jsou dva významy slovesa eat out? Vylítat. Ten sex. A jíst, ne, asi. Jako no, jaký? Pokračuj. Restaurace? Restaurace. No, přesně tak. Jo, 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 we're gonna eat out. Může znát, prostě jdeme se nažrat někam do restaurace. Není blbý, že mě napadne první vylízat. Je to v pořádku. Asi máš teď chuť radši něco lízat, než jíst, ty vole, no. Ano. Ale většinou to vylízat bývá s nějakým tím zájmenem, takže máš jako... Máš to jinak postavený, nebudeš říkat we gonna eat out. To přesně tak, I eat her out, ano, nebo eat me out. Ale jako to sloveso v základním tvaru je prostě to samý. Yeah. Super, hele, tak to zrychlíme, ať to tady neděláme celý den. Na se to vyhraje jinak. Nevyhraju, on má víc, Kuba má víc, vole. Třeba tu výslovnost. Výslovnost střední, za 2000. Za co máš litra navíc vlastně? Tohle byla jednoduchá otázka sex. Jo. Jaký je rozdíl mezi českým mír, když to řekneme v češtině peace, a mezi tím, když to vysloví rodilý mluvčí? Ta výslovnost není stejná. Když Čech řekne peace, brácho, a když Američan řekne mír, brácho, tak se to nevyslovuje stejně. Čech to má počeštěný, protože tam zapomíná na jeden důležitý aspekt anglického jazyka. Víte to? Peace. Tak to vole, ta trojka teda bude jednodušší mnohem. No tak vidíš, jak jsem pokřivený. Nebo já asi nechápu otázku. Jako takže já ti dám příklad třeba, jo. Když Čech řekne, že tady pořádáme event, tak Amik to řekne úplně jinak. Řekne event. No, já říkám, ano, že tohle je to samý slovo, který se píše stejně, vypadá stejně, má stejný význam. Používáme ho ve stejných situacích, ale oni ho vysloví jinak, správně. My ho vyslovujeme počeštěle. A já vám teda napovím, jo. Píze a píze. Mm-mm, ale dobrá myšlenka, u některých slov to tak je. Píze, bro. Napovím vám, a kdo první to správně vysloví po té nápovědě, tak získá body, jo. Je to jako, když si dýcháš na brejle, když se chceš zamlžit a utřít. Peace. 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 No, peace. Nevím. Je to normálně peace. No, ale ty to říkáš jako p. Ale všechno normálně peace out. Jako p. Kuba to řekl správně, je to peace. Já to řekl, ani to prošlo. Ale vlastně, když to řekneš, tak slyšíš velký rozdíl. I just wanna bring, a teď bych řekl český, jo. I just wanna bring peace. I just wanna bring peace. To peace by řekl jako pěce. Je to prostě jiný, jo? Ale pozor, já bych tady, znáte repera... To V4, nedvojka. Znáte repera PTK? Mm-mm. Neříká vám to nic? Jo, vím. Je to taková pubertální záležitost. A PTK, to jméno, jsou přesně ty písmena, kde se tohle objevuje. Takzvaná aspirace, neboli přídech. Takže když máš PTK, jedno slabiční slova, nebo ty přízvučné slabiky, tak prostě nebude. Já nevím třeba, co bychom mohli říct. Hovínko, není pů, ale pů. Jo, takže třeba pí je čůrat, ne pí. Party. Penis. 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 Pí, není to penis. Jo, takže vlastně tady se nám ta naše česká hlava projevuje hrozně moc. A řekl bych, že je to jednoduchý způsob, jak si zlepšit výslovnost. Takže třeba i k, jo, takže když dáš k, tak klíč bude jak správně. A zní to úplně jinak než ký. Píšu si všude háčko tam. Co jsem říkal, ještě T. A v tom T je to takový nejjednodušší, že třeba neřekneš, já nevím, nástroj není tool, jako český tool, ale tool. A je to hodně slyšet třeba v obzvlášť těch slovech, které v češtině používáme třeba jako cool, že je něco cool, tak to je fakt cool. That's cool.
jo? Cool, cool. Můžeš to opakovat po mně? Cool. Výborný, skvělý, dostáš peace, bro. Mám mu dát to? Dej mu půl bodu. Jeden bod třeba. Dej mu půl. Bodu. Půl bodu. A tak jako může to rozhodovat o tom, ne nejhorší, jo? Jo no. Dobrý, tak jedeme už, dál. Janku, už, tři, teď? Už má 3000 a peace, bro. Já dám Kubovi, ne? Peace. Jo, eat that. Tři... Peace. Sorry. Jsme v hajzlu, Kuba vyhrává. Ale stejně řešíme, kdo bude na tom nejhůř, ne? Kdo na tom to bude nejhůř. To jsem já, se v pohodě po tomhle. Tak Kubo. S bitch. Ty máš za peace. Zkus ten TikTok. TikTok. A on má skrvený jewelry, vole, regularly. TikTok medium. Těž to nemůžeš vyslovit. Dva ale překlady. Ale vole, znáš ty slova, každý vole prvňák. Ale je těžké vyslovit. No je, no, ale... Jsi myslel teda GG Booster. GG Booster? Tam asi není moc co řešit. Booster. Možná jenom to, že to U není úplně jako český U, jako ve slově úd, jo, jako... Ustrč úd do úlu, jo, že to je jako booster, booster, trošku méně jako vystrčit vystrčenou hubu, ale je to jedno. Co když jsme to hodně začali dávat všude? Boost your game. Jako GG booster. Ale tam už teda nejsou. Že bychom trávali všude prostě, chápu. Ale zní to, že seš jakoby víc anglicky. Takže třeba úplně jako základní slovo, jako je auto, bude znít líp, když řekneš teda ho s přídechem, než když řekneš car, jo. I have a new car. Kara. Čahním na Kara. Hotu. Tak jedeme. Kubo. Okay. Když TikTok lingo medium. To je moc lehký na tebe. Do dala. Jinak to řeknu. Když dám ti, zdvojím ti tu otázku. Když o někom chci říct, že je v něčem dobrý, například on je mega dobrý v tom, jak balí holky, tak ho nazvu nějakým business titulem. Jaká je zkrátka toho business titulu a co ta zkrátka znamená? No. Business titul ve firmě. Je to pozice ve firmě. Takže CEO. Mm-hmm. A co ta pozice jako, znamená? Jakože majitel, jakože CEO. No, a co ty slova, ty písmenka reprezentují jaký slova? Když je CEO of the company, tak je co? Ono by se to dalo jako na to nějak přijít, možná trochu. Jako je to přímo majitel, že jo? CEO je přímo majitel, takhle jako. Můžu zkusit? Chief executive official? Seš blízko, poslední slovo uprav. Officer. Officer. Aha, chief executive officer, přesně tak. Takže v TikToku, když o někom řekneme, he's the CEO of, I don't know, jak se říká, hip thrust. No jasně, úvodu, jasně, jasně, jo, nevím. Že prostě jo, chápu, no. Něco jedeš furt, jsi v tom hrozně dobrý. To jsem v životě neslyšel, ty. Neslyšel jsi, že někdo CEO of something? Já jsem slyšel. CEO of game. Pavli se CEO. No ale musí být čeho, že jo? Retardu. Přesně tak. Super. Takže počkej, dám asi Jankovi, ne? Jankovi musíme. To byla za dva? Za dvojku. Dvojec. Baví vás to? Jo, já jsem úplně v napětí. Já jsem to dořekl, máme dostat každý litra, ne? Za co litr? Ne, vůbec. Ty vole, já už jsem to dořekla něco třikrát a nikdy nikdo ani neslyší, že něco řeknu, takže to špičku. Změnil si jedno písmenko. Už mě to fakt se vole, už si třikrát jsem to něco řekla. Bojíš, a nikdo si nevšimne vždycky, že já něco řeknu, vole. Ale to je v každém podcastu a dneska mě to se. Ale nebouchejte spolu, nebo já dostanu z ráno zase za to. Co si naordinujete WhatsApp či příště k obědu na příští podcast? Candlesauce. Nějaký eat out drum. A jak přežije ty 4 hodiny cesty? Chlaďáku? Potem. Koupíš mi chlaďák? Já mám přenosné, ti dám. Doufám, že nám neuděláš. Tak jdeme dál. Jdeme dál. Jsi na řadě, Janko. Co tam je? Něco normálního. Máme tady kuda sem, kuda tam. Sex už je pryč. TikTok lingo zbývá easy. To nechci. Máme tady easy fitness za litra. Tak easy fitness. OK. To je moc lehký pro tebe. Tyjo, no dobře. Vysedlíme lidem jednou provždy. Jak se říká, máme tady 3 cviky. Po 3 sériích, po 8 opakováních. Chci ty 3 slova cviky, série, opakování. Hodně se to kazí, ale pro tebe to je samozřejmě moc lehký. Počkej, set jsou série, reps jsou opakování. To bylo to 3 slovo? Cviky. Exercise. Exercise, přesně tak. Je to moc lehký. To bylo taková otázka pro krásu, no spíš. Ale... Tak ho skvěl. Ty bys měl všechno. Zrovna. Tak ježišmarja, tohle zrovna. Tak pojď, říkaj ti Bender, viď? Tak to se mi líbí. Myslím, že to k tobě sedí. Pojď, Bendře. Počkej, proč? Protože víš, no dík, ty vole. Dej mu taky něco. Já se nemyslel, že nikoho ohejbáš. Dej mu nějakou otázku, vole, z her. Dobře. Ne, tak Bender je ale jako pro homosexuál nějak název, že jo? Slang. To já nevím. Aha, to jsem zjistil potom až, jo? To seš ta potrefená husa, co se k tomu sama od sebe vyjadřuje. Ale on to má rád, mu to nevadí. Takže zbývá nám tady z prostý slova.
Easy a medium. Medium zprostý slova. Vymyslím mu nějaký slovo z her, nějaký kouzlo nebo něco. Co si vymýšlíš tady, prosím tě? Tak. Dva překlady slova kunda do angličtiny, který mají různý přenesený významy. Jsou to dvě různý kundy a každá znamená něco jiného. Takže jako psi? Psi, a když to řeknu tady třeba o Kubovi, tak to znamená co? Počkej. Don't be such a pussy. Aby nebyl jaký posera, jako. Mm-hmm. A druhá kuda. Druhá kuda? To C word. Aha. Nemusím to říkat, tak ten, ne, prostě. Aha, ale my už teďka víme, že je tam přídech. Kunt. Oj, kunt. Sorry, Tome, už to ještě, já bych tomu ještě dodal, že jsou teda oblasti a území, kde to je považovaný za hodně zprostý slovo. Já vím, že a pak jsou to zase horší, místa, no. Kde to je jako čau kámo, jo? Nebo tak, my, takhle, my když se zdravíme s kamarádama, tak to je taky zárko kuti. A je to úplně normální. A takže dejte si pozor, někde tohle slovo... Tak to já jsem bral, že to je fakt to z těch horších. To... Třeba Británie to používá častěji. Ano, myslím, že Británie je to lepší a v Americe to vážnější. Přesně tak, řekli jste to hezky. Super. A ještě a tam, no počkej, ale takže když to teda řeknu o někom, že je k... no. A když to řeknu o chlapovi versus o ženský, totiž jako ono se to dá používat i o chlape. Jakože to je zrt vyloženě. Chlape z... prostě a ženská... Je prostě... Aby to tady nebylo ale moc... Ale ono to je jako u chlapa, že je to jakoby sáč fakt, že jo. Aha. Lidi moc nebudou vědět, o čem se bavíme, protože to bude konstantně vypípaný, ale dobrý. A ještě jako kotě, ne? Ano, super. Jako no ale to není ta pusy, kterou a to je mimo jiný, to je mimo jiný ten původ toho slova, proč vlastně o někom říkáme, že je srab, není to proto, že bychom mu chtěli připodobnit k dámskému přirození, ale je to proto, že kočičky jsou plachý a bojí se. A stejně tak třeba, když o někom řeknu, že you're such an ass, tak to nesouvisí s p***lí, ale ass je a taky slavné. Na super, no. Takže seš osel prostě, no. Jsem ale samozřejmě, když už řekneš o někom, že je asshole, tak už na tu p***l míříš teda, no. Takže dám Benderovi 1000 bodičků, viď? Vá, ne. Měl za dvojku. To byla za dvojku? Mm. Ty vole, zamotal pořadí teď. Zbývá nám tady výslovnost... Já mám ten půl bodu, vole. Zbývá nám tady výslovnost easy, TikTok easy, sprostá slova easy, a to je všechno. Tak sprostý slovo mi jde easy. Prostý slova easy. Bože. Jak se řekne, mám to v či. I don't give a fuck. Napadla by ti ještě nějaká než tak varianta, jak to říct jinak? Jakože místo f*** říct něco jiného? Místo f***. Ale už máš body samozřejmě, už seš v klid. Hm? Mm. Těch způsobů je spoust. Damn. I don't damn. Give a damn. A oni by se dokonce i seřadit na té škále. Existuje třeba i úplně nejslušnější způsob, jak to říct, jako I don't give a něco? Počkej, přemýšlíme. Rat's ass. Rat's ass, to se objevuje v Přátelích, že jo? To je ta PG-13 verze, která může zaznít, nebo ta dětsky přijatelná. I don't give a crap, už je trošku ostřejší. Je tvrdší než toto. O maličko. Třeba děti to nesmějí říkat, když to řeknou dospěláci, jak to nevadí, jo? Pět rahovínko, no? Pak máme damn. Proč spoustě lidem v Americe vadí slovo damn, je, že má náboženský kontext, nebo podtext. Vlastně nějaký zatracení Boha. No? A dřív to lidem vadilo to říkat. Stejně tak, jako jim vadilo říkat třeba Boží jméno nadarmo. No, I don't give a flying fuck. Takový ještě způsob, jak to, nebo I don't give a single fuck. To je jenom s tím PG-13, já jsem teď viděl nějaký video, kde se bavili borci, že Pán prstenů má jako PG-13, že jo, že tam můžou teda použít jednou za celý film, můžou říct fuck, a že tam nikde není, ale že by to bylo tak dobrý, kdyby tam prostě ty vole... Gimli někde, když fuck fly you fools, nebo prostě někde to tam hodil ten F-word, ty vole. Tak, jedeme dál, máme tady, zbývá nám tady TikTok lingo easy například. Kdo je na Zapča, ne? Já. Jo, promiň, Zapču. Ten mi se každý zapomíná, ale jako já tu jsem. Ne, on nás tak koukal. Já jsem zvykla. A není to třeba tím, že jsi menší? Ne, já hele, vždycky, když se něco říká, tak já vždycky začnu nějaký téma a nikdo si nevšimne, že jsem začala mluvit. Všichni pokračují a dělají, že já tu neexistuju a já nevím, proč to tak je už rok. Takže zeptej se už. Já si myslím, že to je jako jedna ženská mezi chlapama, že to je... Asi ona, jo. Ona zkusila i ty výstřihy a furt nic, furt každý ignoruje. To je ještě horší potom, když mám ten výstřih. Jo, jo. To vždycky jenom já něco říkám. Nebo jsme moc z úhlu, že tě nevidíme. Do výstřihu. Ty přímo před tebou. já už nemůžu být víc ve uprostřed, jako. Sedni si naproti. Tak co bereš? TikTok lingo easy třeba. TikTok určitě ne, já tak nemám ani TikTok. Tak výslovnost easy. Třeba, no. Jaký je rozdíl ve výslovnosti slov mouka a kytka?
Flower a Flower. To bylo krásný. Tak ještě jednou posloucháme. Tak Flower a Flower. Takže jaký byl ten rozdíl? Flower a Flower. Ne? Zní ti jinak? Flower. Řekni kytka. Flower. Řekni mouka. Flower. Zní ti jinak? Ne. Vyhráváš tisíc korun. Tak. Já to stejný, no. Já jsem úplně psychoval, že nevím ten rozdíl. Já jsem na mě tak byla to škole, rozdíl. Nevím, prostě. Ale kdybych tě k tomu nenavedl, tak by si nějaký rozdíl typla, ne? Že bys něco... Tak něco by vymyslel. No, hele, spoustu těchto z těch slov, říká se jim homofona, homo je stejný, jo, že máš homosexuál, stejný sex, stejný pohlaví. A homofono, stejný zvuk. Takže homofobo. Třeba jsou slova jako noc a rytíř, který zní úplně stejně. A lidi mi vždycky píšou, jaké rozdíly ve výslovnosti. No žádnej, je to úplně stejný. Ale pak jsou zase slova, které Češi vyslovujou stejně a jsou jiný. Například, co bychom mohli dát. Jídlo a chodidlo. Prostě to všichni Češi vyslovují stejně. Aha. Jídlo. Food a feed. O jedno chodidlo. Food. Aha, tak to myslíš. To víc ne, slyšet prostě. No protože, no tak to zkus říct. Ty dvě food. Food. To vyslovíš stejně, ne? Food a food? No. Já nevím, to ty je problém. Já to akorát. No jo, jenom, že Češi tam to D nevyslovujou. Češi neumějí vyslovit D na konci. Stejně jako když máš v těle plot, tak ho vyslovuješ T a neříkáš, že mám v těle plot D. Neříkáš D, říkáš T, říkáš neznělou souhlásku. Ale v angličtině ty znělý souhlásky máme na konci, takže třeba budeš mít slovo karta, card, versus ten vozíček nákupní třeba je cart. A jsou úplně jiný, jo? Mm. Nebo hodně je to třeba slyšet na slově, já nevím, boobs. Tak je to bz, prsa, že jo? To je znělý, b a z jsou znělý, ale v češtině bys řekl boob, boobs, boobs, ale oni říkají boobs, bz, bz a bzučej tam. Boobs. Takže tohle je třeba něco, co vypadá, že jsou stejný, ale nejsou stejný. Každopádně flower, flower, perfektní, vyhráváš. Jako mě první na... Vyhráváš, nevíš proč. Jako někde jako máš jako color a někde máš jako víc jako color, jak už máš víc O a A, tak jestli tam třeba není změna v tomto, tak někde píšeš color a někde píšeš color. To je britská vrta. Tak si říkáš, že myslím něco takového jako. Jinak jenom, abych se teda vrátil k tomu, aby jsme to dořekli, to jídlo a chodidlo je fakt hodně jiný. A i v množném, třeba krmit a chodidla, feed. Jedno je delší a obsahuje Dčko na konci. Feed. Ani bych neřekl, že to moc přeháním, reálně. Food, eat your food. A já nevím, třeba don't touch your foot. Food, foot. Já samozřejmě nejsem rodilej mluvčí, jo. Ale říkáš to dobře. Jo, zní to dobře. Slyšíme rozdíl. Jo, takže je to hodně. Takže food a food. No právě, no. Už to dělal asi někdy. Tak říkaj. Nebo třeba ty nohy. Bílý, teď bys mohl zkusit, jo, Bender. Že bychom si dali nějaký bílý. Jo, široký a bílý. Široký a bílý. White. Nevím, který bylo který. White. Jo, jedno je fakt wide. Jedno je, white. To bylo super. Jedno je krátký. To pravidlo zní tak. Když je neznělá, tak ji zkracujem a kolikrát i to, když to je třeba T, tak ho úplně polknem. Takže bílý je white. A oni jenom jako zavřou pusu a zastaví příval vzduchu. Oni tam to, ty ho samozřejmě můžeš říct white. A je to T. White. Ale široký je, jak jsi to říkala ty? Wide. Wide. A white. No, white. Ten je white. Ten je krátkej a svižnej. Svižnej. White svižnej. A white. Tak to dojedem. Jsem řekl stejně úplně teď. Dojedem to, co nám tady zbývá. To je pro tebe poslední. It's good to be. TikTok easy za 1000 korun. Pan Angel. Jakým jménem titulujeme ženu? To je moc lehký. Co jako? Dobře. Jakým jménem titulujeme ženu, která se chová jako pča, nejčastěji bílá blondýna ve středních letech? Maria. A jak se to správně vysloví? Není to Karen. She's Karen. Karen. A to jenom jsem tě vybuzroval, aby to nevypadalo. Karen. To je na TikToku. Karen je taková ta... To je mým, no. To znamená... To fakt nevíš. Ne, to jsem neslyšel. Má takový mikarodický blond. Ty vole, Karen. Nebuď taková Karen. Stop being such a Karen. Jak to můžeš nevědět? Kamo, asi, vole. Nevím, že znáš ze sexu všechno. To jo, ale Karen neznám, vole, Karen. To není ze sexu, ne? Tak můžeš p***at Karen, ne? To nechceš p***at Karen.
Tu nechceš pytat, no, to je Bendry, pravda. Bendry už měl lepší výslovnost. Stěžovat tvému nadřízenému. Hej, to slyším poprvé bez prdele. To sexuální nástroj. Cože? Já vám to nechci, jakoby tu angličtinu sem nějak cpát, jo, ale říká Pavlič, že to má být nějaký hodnotný, jo, tak. Hovnotný. Že vlastně to není ke, jako e, český, ale je to jako to otevřený, to, že nastavím hubu na e a mluvím jako Pražák. Hele, já mám takový jakoby zdár, hele, kámo, ty vole. A to takový to e, tak to je přesně ke. Teď to přeháním, Karen. Čau většinou Karen, takže... No a pak jsou zase slova, který přesně tohle má, jakože táta je dad a je tam to otevřený. A když to neřeknu s tím a řeknu tam e český, tak je to, že je mrtvej. Dad is dead. Jo, takže bacha na to, Karen zrovna nevadí, každému dojde, že říkáš to s e, ale pak jsou třeba slova jako postel a špatný. Bad. A co když vyslovuju deadbot, tak tam často to říknou, jak tam by to bylo mrtvej. Dad. No, tak když to říkám, no, slyšel jsem to často vyslovit i tím druhým způsobem. Rodilý mluvčí. Teďka před třema týdnama. Že by to řekli dead bod, jo. Dost podobně to znělo, no. Když by si ty zvuky porovnal vedle sebe, tak uslyšíš jednoznačně rozdíl. To je neoddiskutovatelné. Já tě chápu, jenom jako, že mi to přišlo, ten že oni to mají být. Já si hlavně myslím, že jde o to, že naše česká hlava nechce slyšet rozdíl. Náš český mozek tolik nepotřebuje ten rozdíl slyšet, protože my ten zvuk vůbec nemáme. My nemáme zvuk a, jo. U nás se neochopuje v češtině. A proto nám to někdy přijde stejný, ale není to stejný. Takže třeba budeš mít sáska a netopír. Pat. Pat. A tam je to třeba slyšet dost. Jo? Takže kdo vyhrál, ty vole? Jak počkej, vole, spočítal jsem to, kdybyste mě nechali mluvit. Ne všechno už? Hrál bys dál, jo? No jasný. Hele, takže jsem to tady spočítal. První, vole, vítěz je 8000 bodů Kuba. Masakr. Druhý je Janko, 6000 bodů. Třetí je Bender, protože on tam měl ten 0,5 bodů. To rozhodlo. Takže měl, to rozhodlo. Takže měl 5,5, já jsem měl 5, ty vole. Takže Peťa je třetí, vyhrál si nade mnou v angličtině. To mám za to, že jsem kripl. Já jsem čtvrtý a Sapča je pátá. Takže 5000,5. Jo, no. Já. Jsi to napsal jako 5500. No, já jsem to napsal to takhle. 500 teda, no, ale... To, no. Ale já bych teda jako opravdu vyhecoval tu prohru. No, že jako on já něco by to chtěl. Já stejně vždycky, když někdo vaří, jak jsem to já jsem v pohodě. A jsi dobrá? Doufám. Ty vaří asi nejlíp. Doufám. To není pravda, já vařím nejlíp. Vánoce. Sapča, ale nikdo jiný. Chcete? Candle sauce. Cukrový. To je ale hodně straní s tím. Ne, není. Ne, jo. To svíčko je právě, že jednoduchá. Nevím, proč lidi všichni... Musíš trouhat zeleninu. Ne, to máš, ne, to je právě omáček a jednoduchý. Našupeš zeleninu, rozmixuješ. Než se dostaví vosk. A hotovo. Ok, přátelé, blížíme se možná ke konci, teď si dáme angličtinu, ještě teda budeme mluvit anglicky. To budeš mluvit. Nás víct. Takže zvoneček, odběr, komentář a pro ty, co chtějí pak vidět ten celý anglický díl, bonus teda, tak ho najdete na Hero. Já jsem tak debil. Bonus celý v angličtině budete mít na Hero. A nebo tady ve členství, kdo má. Aha. Dobře, tak. Jsi to ještě opravil. Tak co? Are we gonna speak English? Říká to Pavlič normálně. Yay. Na to nejsme cvičený, vole. Dejte si ggbooster.com/bender, vole, radši. He's already doing push-ups, yeah, you right? Didn't say what the punishment is. So we need to say it and then it starts. Okay, so you speak Czech, you do push-ups. How? 20. 20 push-ups for each word. Each word, 20 push-ups. Okay, okay. So we're gonna keep counting. Okay, first of all, guys, I almost forgot. I brought you something. Cool. I know you're into fitness. So, I was thinking, we're gonna be hungry, right? Oh, you brought food? So, there's one. What? There's two. What the f***? And what you... This doesn't look very fitness. Absolutely need is this, I think. And this, by the way, this is one of those things that you should not translate. Řízek s bramorovým salátem. Why would you translate that, right? Or chlebíček. I mean, people keep asking me, how would you say chlebíček in English? Dude, it's a fucking chlebíček. Yes. Like, you don't translate pizza into Czech, do you? Right? Pizza is pizza. So, all right. So this is for you guys. I brought, maybe you can put that it. That makes you number one guest right now. You like this? Yeah. Okay, it's from Brady. Shout out Řeznictví Fiala. Chlebíček Brady. Or you could say Brady. What the f-
Bready? Or you could say open sandwich, something like that. I've heard people translate chlebíček as open sandwich. I don't like any of those translations. Okay, okay, krása, I've got a question for you. I don't know what to watch on Netflix, and I really need your recommendations. Could you tell me your favorite TV show and maybe, 365 days. Yeah, he's got a shitty estate. Part one, part two, part three. What do you like and why? What TV shows do you like? Not to put any pressure on you. On Netflix. Mm-hmm. Or on HBO, whatever, right? Anywhere. Best of. Your favorite, all-time favorite. Okay, take the... I don't know. Take the GZX. Thank you. GZX. Oh, shit. Oh, shit. No. What the... No, thank you. Thank you. No. I've got some carrots. Sorry. Oh, thank you. So sorry, my friend. So anyway... Don't beat me. Anybody, what's your favorite TV show and why? Can you didn't say a single TV show. Yeah, you haven't recommended anything. It's... Naked Attraction. Naked Attraction? He loves it. What loves is it about? What is it about? What is it about? What is the TV show about? Mm-hmm. Just for me. I'll just have a sniffle. It's okay. You can make... What? It's a good reality show. Okay, about? You must see it. About? Mm. So it's about is it about sex or Hans, why is it called Naked? Why? Date show. It is date show. Okay. So people are dating. Yeah. Okay. Hot people? Sexy people? No. No. Naked people. That's it. I spoke Czech. You gotta do it. I can. Huh? Yeah, we're gonna let slip this one. Yeah. I mean, 20 push-ups is like nothing for me, dude. I believe you. What did you say? Like, no, it's not. It's not. What did you say? Anyway, I was... Okay, this time it won't count, but I said... Yasi taky dám. I don't know why I said... Yeah, but the next one will count. Okay. So that was rewards. No, don't do it. By the way, actually, that would be 60. I said Yasi, and then I stopped. Then it's 40 push-ups. Yeah, you said only two words. Yeah. And you said it again. Well, this time it doesn't count. Yeah, this time it doesn't. 40 is a lot. It doesn't count. One point. Take? How that's many can point. You do in I, one take? When I was one. Young, I could do 100. But now I'm old and shit, so I'm not able to do 100. I mean, that's an awful lot. Like 60 once. It was what? A long in ago. In a single set? You did 60 in one go. A long time ago in I find it far galaxy. Listen, there's push-ups and then there's push-ups. Yeah. You know, Pavlis is doing. Exactly. You, belly on the floor. Can I have a question? Can I ask a question? By the way, but I keep making this mistake over and over again. I keep speaking English and I say this, can I have a question? But that's Czech, because can I have something means like, can I get something? So can I ask a question? You can, you may. You said I brought some carrots. Is it bad? Mm-hmm. I think it's good. Carrots. I thought it should be I brought some carrot because it's food. Yeah, technically, carrots. You can say I mean, brought some listen, some carrots. You can count carrots, right? You can say one carrot, two carrots. So it's some carrots. Mm-hmm. But if you think of it as a type of meal, then you would say I brought some chicken, even though it would be five chickens, and you would say I brought chicken. He's happy, but I see your point. I see your point. Also, if you just see the salad, it could have been just one. It could have been just one huge carrot, right? Exactly. You don't know. Okay. I brought some carrot. By the way, I should have said I brought you a carrot salad, which would sound better. So sorry, guys. Yeah. The push-ups. Yeah. You could do 100. Not now. Like when I was younger, I was much better than I am now. Mm-hmm. That's just a sad truth of life. Is this for me? Oh, mm-hmm. Fuck. Yeah. Can I have a GZX? Sure. This doesn't taste really good. Just throw one on it, on the plate.
Thank you, dude. I said thank you, dude. You're welcome. Enjoy. He good eat. Eat this, please, because I don't like to sell it. You don't like it? No. It's like... He asked me if it 2 out of 10 has gone bad. But no, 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 it's not gone bad. It just tastes bad. Yo, you just can don't I like have it. Some? Yeah. Can I taste it? Yeah, you can finish it. I think it's pretty good. Thank you, Kuba. No, I just want to try that something. Was not very polite. I'm sorry, but my mother makes a good salad. You know, only my mother. He's not a polite person. Russia. You bring him something and he's like, yeah, 2 out of 10. How do you say darovanému koni? How is it in English, this one? They don't really idioms are not that. Translated literally. But he's asking about it. That's okay. Yeah. But they do have some kind of... They should have like other idiom doing the same thing. The thing is, they have idioms we don't have and vice versa, right? But you can say, don't look a gifted horse in the mouth. It exists. But if you say it, it's going to sound maybe a little weird, maybe a little interesting to the people. But it's not normal to say this. Yeah, but it's like they have apples and oranges. And we have, what do we say? Jabka z różkama. You can't compare apples and oranges. Yes. That's what you say in English. Yeah. And in Czech, it's... Nemůžeš porovnávaš Michaš jabka z růžkama. You should just look for an idiom with the same meaning. Yeah. Mm-hmm. Like it could sound completely different. It's not... 2 out of 10? Are you crazy? Okay, maybe 3. It's a 5. I also think this is well, very harsh. Well, there's no God high in it, so... Yeah, I think it's like 6. Guys, that's it. Yeah. What do you think about apples in... a potato salad. Not a what? No. Have you ever tried it? It's excellent. It makes it fresh. It makes it yummy. It makes it healthier. It's not supposed to be fresh. And healthier. It's supposed to be heavy and unhealthy. Okay. You should try it. I don't My mother think apple's gonna help. Sorry? I don't think apple's gonna help with the healthier side of the dish. There's nothing apples you can and do. And it's not really healthy. Why would it not help? I don't know, because there's mayonnaise and... Yeah, so like something bad with something good isn't better than just something bad? Yeah, but I want a bad thing. I get it. But by the way, apples are amazing for digestion. I think they have peptides. They contain peptides, you should know. Right? Almost everything does. No. Okay. Okay, how about the movies, my friend? And TV shows. What's your favorite movie? Come on, Johnny English. But okay, we're gonna play a game. Listen, you're gonna love this. I do this with my students. You will describe a plot, the story of the movie, and we have to guess. We have okay. to come up with the idea of what the movie is, right? So you say the story, you tell the story, and we will listen, and then we will say, I think it's Titanic, right? So you just tell us the story, or anybody, I mean, for that matter. Oh. I don't wanna grill you. But like, should we try to make it easy or hard? Up to you. I mean, yeah, you can leave some clues, but just listen. If you say it's about a fish which gets lost, it's Nemo, right? It's pretty easy. Or it's about a sinking ship. But that's, so try to that's make my it, point. Yeah, make it into a story. Yeah, you start. No. Could be one of your favorite movies. That makes it easier. Sorry. Let me think about it, because I've read a good description about a famous movie that sounded totally different. So you're just gonna copy it? Yeah, it was good. So we can start. Yeah, so for example, you have a wizard who is fighting against his father. In space. Star Wars. Yes. Not the wizard. It is a wizardry. Come on. Force is just a wizardry. No. It is. I mean, technically, it's like a higher level of being, right? What? They have some bullshit explanation, like some particles in your body. Midichlori. Yeah, but it's completely bullshit made up. Midichlori shit. Yeah, he's got over 20,000 of them. He's a prodigy, right? That was in the episode 1, I think, exactly. Where he sees him driving the thingy. What's it called? A glider? Speeder. Is it?
I don't know. But they are wizards. Come on. Mm-hmm. Okay. Okay. But I was thinking more like a real story, you know. Are you dissing me? I'm not. I wouldn't dare. Kuba, what's your favorite movie? Can you tell us the story? Or like whatever else. If you want to talk about something else, you can. I want to hear Kuba's stories from the championship. Okay, let's go there. I didn't hear it. Now right. The movies first. So where should I start? Whatever you championship? Want. All right, I'll talk about a championship. All right, last Friday, I had a championship. It was like a World Cup in powerlifting. And I ended up first with 880 kilos. I don't know how many pounds is that. It's like 1,940 pounds, I believe. You can use kilos. Yeah, why didn't you get to 2,000? Why do you talk like about you pounds close, we don't why, have? Why? Like you were close enough. Yeah, but they don't have a metric system and kilos and all that. Like in but America. You can flex to like Larry and stuff. Yeah. But it sounds better, you know, like I lifted almost 2,000 pounds. It's better than 880 so kilos. So 100 kilos is 220 pounds? Something like that, yeah. I'm sorry, I didn't hear it. 100 kilos? Yeah. 220 pounds? Yeah, it's like 220, yeah. Mm-hmm. Yeah. It's like the bench, literal benchmark, right, for bench press. If you can... Yeah, they often just say plates, like I bench 2 plates, 3 plates. Mm-hmm. Yeah, they use which the is like a 45 plate. Yeah. Mm-hmm. Interesting. And yeah, I ended up first with 880 kilos, which was not actually the plan. I wanted to hit like 900 kilos, but my squats didn't went so well and I lifted 10 kilos less than I wanted in the beginning. Bench was okay and deadlift, I lifted like another 10 kilos less than I planned. Did it just feel heavy or what happened? Well, for deadlifts, I was really tired. I was tired. And I at that point, I knew I'm not gonna be able to hit 900 kilos. So I was like, yeah, I'll let it slip. Yeah. But if I, now it's gonna Did be, feel heavy? Now it's gonna be oh, the, no, the not at all. Times. No, but like it could be a technical issue. Like, oh, okay, for example, he missed depth or something. If I have had hit, was it correct? If I have had hit the 330 kilos squats, I would. Yeah, I would probably hit the 350 deadlift, but I was like, it's useless. So sure. I didn't want to get injured, so I let it with. You're world champion again? I'll probably try it, but I ended up first in my category, and overall I ended up fourth from I believe 44 competitors. Yeah, so it was pretty good. Good, pretty good. I love your English, dude. Thanks. I'm always like, I don't know, when I'm next to you, I'm always trying to say it so small, right? No, I want to say it like so correctly because I know you worry. Yeah. Right? I mean, yeah, they're not going to hear a mistake, but you're going to hear it. Mm. So I'm like, I got to say it correctly. What's a mistake? Did we understand everything that you wanted to share with us? We did. I know. Even yeah. Casa, right? No. What are you? It's like what? Co jsi tak 15 minut to vůbec nevnímal? Okay. Yeah. Okay, there's a lot of push-ups. That's 140. Mm. Yeah, we're gonna get this on tape. 140 push-ups. You can do that in 2 sets. Okay. You can start right now, actually. Mm-hmm. Yeah, we're just gonna keep. We're just gonna. Just keep gonna talking. Keep on going, and you can start. Yeah, we will. 180. 40. For 20 for each word. Let's go. I don't have time. You're strong. You can start. So anyway, while you will be doing the push-ups, we'll talk about English, right? So you kind of stopped for a second there where you were thinking, if I had had hit. So I'll switch to Czech now. I have had. I said, if I have had hit 330 kilos, I would go and so on. Moc to hrotíš. I know, but I think that was correct. Ty jsi řekl had, podle mě, ale i kdyby no, řekl have had. To je jedno, máš tam moc sloves, máš tam, já jsem říkal, že svičnu do češtiny, máš tam have had hit, aby jsme to zjednodušili pro lidi. Když teda chceme mluvit o nějaký podmínce v minulosti, jakože typicky, hej, kdybych brácho nebral ten syntol, tak bych pak nedostal rakovinu třeba, jo? Takže kdybych býval v minulosti něco nedělal, typicky to studentům popisuju na větě, drbu si hlavu, jo. Kdybych se býval víc učil, tak bych udělal ten test.
Jo. A tam máme prostě to ifovou větu, že jo, tu podmínku, kdybych býval, nebyl debil, tak bych býval něco zdědil. If I, přesně tak, had je tam správně, pokud je to celý v minulosti, obě dvě ty činnosti. A pak je jenom sloveso v třetím tvaru. Okay. Takže vlastně ty bys tam měl jenom to hit, jo. If I had hit, jo. Yeah. Takže typicky, kdybych já nevím, třeba, kdybych ti to býval řekl, tak bys bývala, mu zavolala. Takže zase, úplně stejně, if I had sloveso v třetím tvaru, kdybych ti to řekl, if I had told you, a v druhé větě je, ty bys mu zavolala, you would, a tam už je have, jo. So the first half was not necessary. Mm-hmm. If I had. But is it correctly? Or is it like this? Yeah. This no, if I have had, not had had. I'm pretty sure it's correct. If I have had. I think so. I don't think so. If I have had. Mm-mm. Protože máš, nebudeme se tady zasekávat na, yeah, sure. na nesmyslech, protože si myslím, že lidi úplně do hloubky to nepotřebují. Když se tady bavíme o ifových větách, tak jsou celkem čtyři. Jedna je v přítomnosti, tam je přítomný čas v obou větách, to je takový to, když, já nevím, když mám hlad, jdu se najíst. Pak je nějaká reálná možnost v budoucnosti, tam je jeden chyták, přestože je to budoucnost, tak za if není will, to znamená, já nevím, třeba if it rains, když bude pršet, jo, je tam přítomný čas, tak to je takový jeden vykřičník. A ten druhý kondicionál, respektive 0, 1, 2, takže jakoby třetí, se týká něčeho nereálného. Kdybych byl miliardář, koupil bych si, vole, já nevím, jachtu, jo? A tam je zase if I, nereálný čas, were, ale často tam říkají taky was, že se na to vystavuje, jako na to oficiální pravidlo. No a poslední kondicionál je tenhle sen, o kterým se bavíme. Samozřejmě, že have had by v nějakém kontextu možná šlo říct, ale v ifových větách určitě ne. Jo? Chápeš? Třeba například, hele, už tě mám dost. I have had enough of you. I've had enough of you. I have had. Ale if I have had, si myslím, že do žádný z těch podmínkových věd nesedí. Ale pokud je tady nějaký ještě velký odborník, tak třeba může k tomu připsat něco do komentáře. Takže takhle bych to k tomu asi řekl. Ale nemá cenu tady řešit hodinu. Yeah, sure. Kondicionály. Podmínkové věty jsou svinstvo. Mám na to podcasty, mám na to YouTubeový videa, kdybyste chtěli Kubo English, nejlepší učitel ve střední Evropě, samozřejmě na Sotkách, jak kdyby odběry, lajčíky, hero, všecko, však to znáte, děcka. Jo? Takže kdo se chce učit, může, ty podcasty jsou zadarmo, nic to nestojí, tak zrovna na kondicionály jich mám několik. And I'm gonna switch right back to English now. I don't want to make you feel bad. It's fine. But if we go back to the movies, I saw a good movie yesterday at the cinema. It was Garden. Evil Dead Rise. Oh yeah, it's good. You saw it too, right? So what's the name of the movie again? Evil Dead Rise. Yeah. What is it about? Evil Dead. Dead. Demon stuff. Yeah, it's Evil Dead. Is it connected to anything? Not Daddy. Or, yeah, oh, you mean what? Dead? What is connected it about? To Evil Dead. Dead. Like from 9... Nah, Dead. Okay. Can you spell Dead? D-E-A-D. Can you spell Dead? D-E-A-D. D-E-A-D. Dad! Okay, now I understand what you're saying. Right. D-A-D. Yeah. Okay. No. D-E-A-D. D-E-A-D. Yeah. Okay, dead. Dead yeah. people. This is hard for people, right? Because then you have also death. Death. And Czech people don't like saying the T-H sound, so it gets confused. It gets mixed up all the time. Evil, dead. Dead, right. It's from Sam Raimi, and he did the original one. In Czech, it's Lesní duch. Mm-hmm. It's pretty you've well never known. Heard about it's it? Pretty well known. Yeah, it's like from 1990, I don't know. Yeah, there were three movies. Yeah. The first one was really cheap. Yeah. But good. The second one is actually a remake of the first one. And the third one is a parody. Sorry. Okay. Like parody. The third one the most, you saw it. It's Army of Darkness. I'm not sure. When he travels to medieval ages and fight the demons. No, I haven't seen it. No, you must see it. It's so funny. Hail to the king, baby. They use most of the quotes from Duke Nuke. Mm-hmm. Hail to the king, baby. What's more, I that's all I know now. Okay. Never mind. That's the old movies. These are remakes. Evil Dead, that is like 10 years old. Mm-hmm. First one, mm-hmm. 2013. And the new one, Evil Dead Rise. It's a good one. It's like a good eight one. Out of 10. Yeah. Okay. So, what's your favorite movie? Welcome to horror movie. 7 or 8. The ending was not so good for me. I keep talking, sir. Is it okay if I ask Sabi something? Yeah, sure. No. I mean, it's kind of weird for her to speak, right? Because she.
I asked like 3 times what the film is about and no one noticed again, so. We were getting okay. there slowly. But I want to hear you speak. I'm curious because I think your English is going to be pretty good from what I've heard so far. So should I just tell the story and you will guess the name? Yeah, whatever. Mm-hmm. Whatever. My favorite movie is about a female fighter who believes in her that she can be really good at fighting boxing. But her trainer doesn't want to train her because he doesn't believe that girls can be good at boxing. Is her trainer Clint Eastwood? Yes. Okay, keep going with the story though. Don't know the name of the movie, but I know. Yeah. I know Million Dollar Baby, but keep going. Now you've ruined the fun. I knew too. We all knew. Yeah. Not him. Okay. Well, she will become successful and she will have an injury and then the ending is that she dies because she will ask her trainer to like kill her. Mm-hmm. Yeah, because she couldn't move. Yeah. So she was paralyzed. Yeah, she was paralyzed from the fight with that woman. From beast. The accident, yeah. Mm-hmm. She got hit into the fighter neck, against her was like also like from neck down. She fell couldn't on the talk, couldn't move, sorry. Couldn't anything. Mm-hmm. So. It's pretty well known movie. Yeah, I know. I know the movie. Yeah, okay. But okay. I'm asking. I thought I didn't know for English, right? I wanna hear more. She was euthanized. It's you, euthanized. Right? It's this EU comes from you, I think, and it's all pretty much all the time it's pronounced as you. Euphoria. You, right? Okay. Euphemism. Actually. When I was younger, my favorite game was Metal Gear Solid. Uh-huh. I always thought it's Gear. Oh, this is a good topic, dude. Like Mortal Kombat and all the weird Czech pronunciations of games. Yeah. Or, I mean, Tomb Raider. How would you say? Tomb Raider. Almost. But nobody pronounces it that way. Yeah, we were like 8 years old. It was Tomb Raider. But what's the correct pronunciation, though? Tomb. MB at the end of the word is silent. Tomb. Always. So you've got a thumb. Mm. I've become so numb. He doesn't say numb, right? So Tomb Raider. Or the meat, lamb, the animal, lamb, lamaba. So it's Tomb Raider. Okay. Yeah. So it's really weird to say Tomb Raider, though. It doesn't sound right. Yeah, right? But it's like with Mortal Kombat. Mortal Kombat. Everyone is gonna say Mortal Kombat. I even say to this day, I say Call of Duty all the time. Yeah. Call of Duty. I think it's one of those things that if enough people say that way, it becomes correct. Yeah, you're right. And even the movie Saw, like Czech people say Saw. They do? Yeah. When I said Saw to someone, he didn't know what I'm talking about. Or Medal of Honor. And then she said, oh, Saw. Uh-huh. Oh, what the fuck? Saw. Oh, Saw. So even like the word B-O-M-B, the M-B at the end is silent. So it's so hard for Czech people to fathom, really? to understand the fact that you see a B, but you don't say the B. Yeah. The potato salad is coming out of me. Sorry. Yeah, I told you it's trying to keep it in. So it's so hard for us to say bomb. No B at all. Because we have a Czech word. Like bomba, it's a Czech word, you know. Yeah. But even with words that we don't have, like dumb, he's really dumb. Most Czech people will say dump, which means something entirely different, right? Right, Krása? That's 60 more, dude. Yeah. That's 200. Why haven't you started? What? How do you say word of Warcraft in English? What is the proper pronunciation? How do you say Word of Warcraft. Can you try it? World of Warcraft. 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 Okay. So, and this also, you guys know, most of you, anyway, the right pronunciation of the word W-A-R is not war or, I don't know. War. It's war. Warcraft?
Yeah, warcraft. It means the art of war, like knowing how to war. So it's like the world and of even, warcraft. And the word world, it's a tongue twister for me personally. Still, world. And there should be also the D sound at the end, world. So it's not definitely not wort, which is what Czech people say, right? Wort, world. Pretty hard, can you try? World. You should. There should be world. The rural, the kalhotky in the pračka. World of darkness. So you've world. Got the like you've got the word everyone. To whirl. Like Whirlpool is yeah. a brand, right? And it's not whirlpool. It's whirlpool. Whirl, world. It's hard. World. Kinda. It sounds like you're sucking on a big. I can do that. World. Okay. You should know. Okay. How about Earth? The one thing I've noticed you, the one mistake I've noticed you making is you just don't give a fuck about the TH sound. You just say free. Said free movies, but it's not, they're not for free, right? Oh. It's a different word, free, three. So it really counts. It really matters to put in the work of right pronunciation. Yeah. Like if you say, I've got three sisters, what do you mean? They're free for the taking? I can take them, right? And then they say, no, I mean three sisters. Oh, they're living in a tree, right? So it's kind of important. And it's not that hard. It's just that you feel stupid saying three. You're like, they're going to laugh at me. I'm going to spit on somebody. It feels it feels weird, but it's the right way. It's three. Three. But have you ever heard Conor McGregor saying three? He would say three, I think. No, he says like three. Three? Okay. Yeah that's a dialect. That's a dialect. But that's not what I'm teaching. But I'm going to switch to Czech again. Protože... Nestalo se mi ještě, že bych nenaučil Čecha vyslovat správně jazyk mezi zubama. Je to strašně jednoduchý. Jo? Třeba bychom si mohli dát slovo Helsinki. Jo? Takže máš český slovo Helsinki, ale šlapeš si na jazyk a mluvíš prostě takovým způsobem. Jo? Prostě zvládneme takhle mluvit. Prosím tě, řekni prosím tě. Řekni prosím tě. Prosím tě. No ale normálně, jenom to si šlápni na jazyk, prosím tě. Prosím tě. No a teď řekni Helsinki. Byl jsem teda v Helsinkách, jo, bylo to tam super. A takhle když mluvíš, tak to je přesně ono, Helsinki. Můžeme teďka všichni sborem říct Helsinki. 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 Helsinki, Helsinki, Helsinki. Prostě si šlapu na jazyk. Helsinki. A teď když vemeš ty Helsinki, tak v nich je uprostřed schovaný anglický slovo think. I think. Takže vlastně ten zvuk není vůbec nic složitýho říct. Helsinki, think, I think. A umíš to říct, prostě ne, že to neumíš. No a máš to. I'm no, from Helsinki. A nebo třeba slovo, já nevím, kdyby jsi šlapal na jazyk, já, co bychom mohli dát. Vozejk, jo, nebo vozembouch třeba. Tak vozembouch, tak tam máš slovo them, krásně schovaný. A každý Čech dokáže říct vozembouch a šlapnout si u toho na jazyk. Můžeš zkusit říct vozembouch? Vozembouch. A máš tam slovo them. Jo? A je to opravdu jenom šlápnutí si na jazyk. Okay. A není to, že by ti někam že bys někam prskal. On ten jazyk utíká zpátky do pusy. Když se teďka zazumuješ do mojí pusy, vo them. A to the, jakoby uteče zpátky ten jazyk. Jo? Takže to není jako a Češi mi vždycky říká, hele, ty vole, budu zadebila. Ale to vůbec není to je naopak zpátky. Vozembouch, them. I think we need to say, jaký je sloveso na th, ty vole? Chtěl jsem dát nějaký sloveso na th. Asi nevím, jestli jsou nějaký. I think we need to think. I think we need to think about it, right? Tak zkusíš teďka dát větu, Bender. Jo? This is the thing. This is the thing. This is the thing.
It's gonna take some time. This is the thing. No, ale to je okay. To, že paroduješ sám sebe, že jo? Ale jenom jsem tím chtěl říct, že to není nic tak strašně složitýho, jak si třeba Češi myslej. Tak si můžete všichni, co koukáte, třeba tohle to vyzkoušet, že si jenom prostě šlapeš na jazyk. Jo? Nic složitýho. I'm the thing. No, ale ty děláš jakoby... I don't know, I'm stupid. To je, kdyby tě bodla včela do jazyka, trochu. I'm the thing. Jinak já jsem, jestli chcete ještě mluvit vy anglicky něco? Yeah. I've got one tongue twister. Tongue twister? Okay. Yeah. I hate those. I've got, how much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Is it correctly? Hmm. That was cool. It's pretty cool, but, you know, I'm a teacher, so I'll give you something. Don't say v, check v. V, jakože vylížu ti v oko, vole. V. Český V se dotýká, ale jako nejak to bylo super, samozřejmě 9 z 10, perfektní, chválím hrozně, ale český V se dotýká zběrtů, jakože třeba prostě vykuř si, jo, v. Ale to anglický dvojtý, tam se to nedotkne a opravdu bys to dokázal říct třeba s hodně malým p***ourem v puse. W. A ono nenadarmo se tomu říká W, dvojité U, protože opravdu ta pusa je v té pozici toho U. Nastav si pusu na U a řekni W. Woodchuck. Přesně tak. How much wood would woodchuck chuck if woodchuck could chuck wood? Wow. Ale zase jsou slova, které když ti řeknu, budeš se vdávat, jo, třeba s Kubou, jo, tak třeba budete u oltáře a já řeknu wow, a beautiful veil. Teda, pardon, neřeknu veil právě, ale řeknu místo toho whale. Jo, whale je teda závoj a whale je velryba. Takže zase to pravidlo není úplně, že bych si ho cucal z prdele, ale je k něčemu. Jo, takže woodchuck. Víš, co je woodchuck? Bobr. No. Tak. Přesně tak, no. A znáš nějaký jiný ještě? Jsem slyšel něco jako Sally sells seashells by the seashore. Ale moc nejsem, jednou jsem dělal video, kdy říkám po 10 pivech, říkám anglický jazyk kolami a zjistil jsem, že mi to šlo líp. To je krása, jak mlčí. I'm not sure if we are still supposed to do the English part or not. So I don't know in which language should I react. English, still English. So that's why I'm shutting up, because I don't know how to react. Okay. Keep it real. You can tell us something more. You got a story? I have a whole bunch of stories. Like, which one do you mean? I mean, what, just something that you're living through currently, something from your life. Yeah, I haven't told anybody about my trip. Okay, what kind of trip? I was visiting my sister in USA. So, like, 2 weeks ago, I was there for 15 days. So, me and my girlfriend, we went to the airport in Munich. But, like, my girlfriend didn't have a COVID pass, so we couldn't get aboard the plane. So, we stayed there for one more day. And then we flew into Vegas. We were there for 2 days. Did you gamble? I said limit for her because she would gamble away and everything. Okay. So I was like, when you're down 50 euro, we're done. I really like that phrase. She would gamble away everything. That's pretty advanced. Only 50 euro. Yeah, thank you. Yeah, because like she has no limit. Like she just enjoys it. Like I'm looking at gambling more mathematically. Like this is like, for example, roulette gives back 96%. And she's random. This is giving back 30%. She's like, oh, this looks fun. Yeah. I was trying to like guide her to something that is losing less. And like at one point we were actually pretty ahead. And I'm like, we should quit. Let's go. She was like, no, we're in Vegas. Vegas, baby. Yeah, like, but yeah. Guys, if you've never been to Vegas, those slots are just built different, right? So it kind of surrounds you with the speakers from the side and the seat is very comfortable and they keep bringing you drinks and you can smoke in there, I think. Yeah, it's supposed to pull you in. Yeah, it sucks you in, literally. And like the whole Vegas atmosphere, like you have all these girls dressed up and like everybody's different. So you're kind of like, yeah, I'm supposed to do this here. Like, this is normal. And once you normalize losing a whole bunch of money, that's bad. So you lost. Well, yeah, we lost like the 50 bucks, but I was like, yeah, that's it. Let's do something else. Mm-hmm. And we actually met some guys, like some people from like Iowa or something. Yeah, they were visiting and we met at the pool and we became friends pretty quickly. So we went out drinking and we went drinking till like 5 a.m. You drink normally?
Yeah, I actually drink pretty often. No, I drink sometimes. Be specific. I used to drink like a lot. Like a lot. Like when I was young, I would do like 3 times a week. And like when I was drinking, I could do like 1/2 liter of vodka, just like finish it and just throw it away. I could do like 1 liter in like 20 minutes. But you didn't feel you didn't feel torn between, you know, drinking and achieving your fitness. Yeah, like when goals. I was young, I could do both pretty easily. Okay. Like I would go to gym, do like some heavy squats, some heavy benches. Then I went drinking till like 5 a.m. and I still improved. Like that's why I call bullshit on people who are like, oh, I would be so good if I didn't drink. Each I was drinking and lifting and I was pretty good. Really? Yeah. Like the thing is, like I wasn't big, but I was strong, mm-hmm. and I was not, I was also natural back then. So like, but I would no excuse. I would say the detriment of alcohol is very big for some people. I mean, it's, maybe you're an exception, right? For sure. I mean, I wouldn't advise. I'm not advising it. For sure, it's bad for you. I'm just saying, like training is such a big stimulus that even if you cut back some of it, mm-hmm. like you still get something. Okay. So I really don't like people like going, I'm going to drink tonight, so I'm not going to go to gym. It doesn't matter. Oh, that's it a good point. It does matter. That's a good point. It does matter. It does fucking matter. Doing bad things with good things is better than just doing the bad things, right? Yeah, you're right. You're right. Interesting. So you got drunk. Yeah, we were partying till like 5 a.m. Mm-hmm. And yeah. What then? I just read a study. Yeah. And it showed that yes, it really does matter, because when you lift some weight and then you drink, you will also get the gains, just less. Yes. But you will. That's exactly my point. Yeah. Exactly my point. Yeah. I'm sorry, could you repeat that? He went in and I was throwing the schnitzel at him. I mean, I do want to listen to you. When you lift the weight and then the same night you go lifting, then you will get the gains, but just not that much as if you didn't. Would it be like 80% or something like that, just for me to imagine? Like majority. Maybe, yeah. Majority. Like I'm not saying percent, but most of it. But okay. Good to know. I just stop drink. You know, I have a love-hate relationship with alcohol, because I used to drink maybe like you know, three nights in a week, and mostly beer, which is probably, I thought it was one of the best things to drink. Now it looks like it's one of the worst things to drink. It makes you fat. Yeah. And now I drink so much less, but I regret it so much more. So I, even though I should maybe deserve an occasional, not a beer, but like 8 of them, I hate myself after I do it. I understand your point. Like now that I'm older and I'm like working with my head more often, I actually cannot afford to get drunk. Because like when I was younger, I got drunk 2 days, like 2 days afterward, I'm like a little bit more stupid, but it didn't really matter, mm-hmm. because the school was easy. Everything mm-hmm. I did was kind of easy. You didn't need to be on your best, right? Yeah, like, honestly, when I was younger, if you took 30 points of IQ away from me, nothing would happen. Mm-hmm. Like there was so much room to spare. So, mm-hmm. so it didn't really You're matter. Just that smart. Also, the requirements were so low. Like I was, I was studying like a sport faculty. Mm-hmm. It's a joke. Like it's so easy. Like if you pull somebody from medicine, you could do like entire semester in like 2 days, mm-hmm. easily. Like it's just not hard at all. Anyway, now that I'm working with my mind, like if I get drunk for like 1 or 2 days, I suck at it. Mm-hmm. I'm slow. I make mistakes. So when I go on holiday, I can get drunk because there is no repercussion. Like I'm mm-hmm. going to be dumb, but it doesn't matter. But like at home, it does matter. Mm-hmm. What really goes away for me is my creativity. I found out that I'm so much more creative when I don't drink, even weed, you know, like I feel like I'm most creative sober. Me too. So stay sober, kids. Yeah. Weed also has a bunch only of negative. Only this one. I mean, weed's amazing. It can be good, but like for me, like after a long time use, it had some detriments. Oh, and you smoked every day? I tried it, yeah, for a couple of months. Mm-hmm. What's your go-to drink? Go if you drink, dude. So, beer. Go to drunk. Yeah, I mean tanková Plzeň. No, I went the other direction. I was like, I want to get drunk. So ethanol is
not negotiable. Like, this just gotta be there. Okay. So I wanna the least amount of anything else possible. So always like vodka or something like this. Okay. At some point, I actually bought like a chemically pure ethanol and just like diluted it with water okay. or like Coke. So anyway, if you're not looking for a beer type of answer, I would have to say like whiskey, yeah. whiskey and Coke. Whiskey and Coke, a bit of lime. That's and listen, when I do four shots, four drinks, I feel like I'm on Coke. Literally, like I feel like I just snorted something. It makes me so energetic, whiskey and Coke. That's my and well, that's you, my Vegas well, drink, you by the way. You are on Coke. I mean, yeah. yeah. Good one. So you've been to Vegas? I've been to Vegas once. You like it? Mm-mm. No, why not? It's not what I want in life, not even for fun. It doesn't bring me real joy, and I've been thinking about this a lot. And I want to have fun. I want to drink a beer, but on my own terms. And that is go outside, sit by the river with my friends and drink the beer there. You know, it doesn't make any sense to me. Yeah, I get it. I will still do it sometimes, you know, yeah. gamble, but I just want to do less and less of the things that do not resonate with me. Okay. Good point. Yeah. I mean, maybe I'm getting old, you know. We are. You're just old. You're really old. Old. Yeah. Thinking about things differently. You're 28. 28. Yeah. I mean, 10 years ago, you wouldn't give a shit. You just do shit. What you feel like doing, you do that. But that's maybe because you became a father. Mm-hmm. We think about the repercussions. Yeah. We didn't used to. You think about the cost. Exactly. Like, mm-hmm. okay, if I do this, then the yeah. next day. Exactly. Like when you were young, you were like, today is everything. Like, I'm going to have fun today. Doesn't matter what happens tomorrow. But now you don't think that way. Mm. Bender, I've got a question for you. How come you keep hanging out with these guys and you still look like shit? Sorry for that. But I mean, I've been thinking about it. I would guess that you look okay, dude. But you're just not... You haven't sucked in the fitness part from them? No. You don't care about it at all? But you've tried, it's not right? What I want in life. Okay. Like a Buddha. But a healthy lifestyle. But you know, I'm going to live the longest. You are? Out of them, yeah. That is possible, actually. He's going to be dead like in 10 years. He may be 15. He's still young. Because of gear, you mean? I don't think that's the issue. That was kind of the point. Like, yeah. We are all living unhealthily in other ways. Okay. They're a little overboosted, you know. STDs. STDs, HIVs, also, you STDs know. STDs does make you live shorter, probabilistically. Because like some viruses you just carry around your whole life. You know. After some time, they can have repercussions in other ways. Mm-hmm. So like, for example, there are types of brain damage that only happens to people who got some specific virus. Yeah. So yeah. Yeah. Okay. So they're gonna why die. Are you still alive? Come on. I'm not that bad. Okay. I've never had an STD. You don't belong here. I don't. How do you know it? I mean, I think so. Also, like most people have STDs and don't know it. Mm-hmm. Mm-hmm. So for example, like HPV, like in Czech, I think it's like fifth of the women here have it. So if you had five women in your life. I haven't. You haven't had five girls? Real. I've only made one mistake in my life, and that was having sex with another woman, except for my wife. So I've only had sex with two women. You're probably good. Yeah. Yeah, I think so. So good. You two doesn't belong she here. She's good. So yeah, I was well, waiting. You had sex. My point was basically it's really easy to get it, and a lot of people don't have any symptoms at all. And there is more like this. Like for example, HPV has like 25 strands, and a lot of them cause cancer in women. Not always, but like few percent of the time. So if a girl is promiscuous, she's like increasing her risk of cervical cancer, mm-hmm. and like it adds up. No, but yeah. Nobody talks about this. This is the and first it should time. Be talked about because mm-hmm. like my point is it's super f-ing preventable. Like you have vaccine that solves basically all the bad strains. Also not being promiscuous. Yeah, but my point, if you vaccinate kids before they become sexual,
this problem is solved and you actually save thousands of lives. But nobody talks about it because it's awkward, so people die. Okay. But I can say that when you go to the gynecologist, gynecologist. When you go to gynecologist for the first time, the one of the first thing he will tell you is to get vaccinated. They really should. Yeah. Like in women world, we. You know about this. We know about it. Yeah, I'm vaccinated. Yeah, but there are some countries when I was 15 who pushed hard for so it. So it's woman's fault. No. Actually, like the thing is, like it's both of us fault, but. But for most diseases, women are worse off. Like if men and women get the same disease, usually the woman pays more, usually. Yeah. Mm-hmm. Yeah, and there are countries who pushed very hard for this and they are fine. Mm-hmm. There are countries where like everybody's going to get this and nobody has the disease. Mm-hmm. It's fine. You know, STDs are just not a part of my world. I don't think about it, but I have friends like whenever yeah, I... But like if you have a kid, okay, you should. Okay. Maybe I've got 10 more years or something. Yeah, but like you need to be sure they haven't started yet. Like sure. Okay. So like few years sooner than you think is possible. Mm-hmm. I think he's two, dude. I've got 10 years. I've got 10 years. Yeah, 10 years. 10 years. By his standards. I actually started late. 13 then. No, I started really late. I started 17. Okay. Really? That's really, really, it's not crazy late. It's kind of late. But okay. These days. Better late than never. Really? Yeah. You were 14? Yeah. He was, what your age when you started having sex? Sex for the 14. First time. 14? 14, yeah. See? Okay. See, I'm late. And you? Oh. She's still a virgin. No. I don't think my first, cucumber. Cucumber. Experience. My first experience wasn't very good. Liberal, and I don't think I want to talk about it. So it was. It was no, for it him, was I believe. Kind of unwanted. So I don't count it for myself that it was the first time. The real first time was at 15. Okay. Yeah, I was 17, I think. Jesus, what? See, but I can't imagine doing it doing it at 14. It's just you're a kid. Now look around. Look at a 14-year-old. Some of them, they're fucking kids, you know. But some of them look 20. That's true. But you don't know what you're doing, actually, at that point. Mm-hmm. Like, you just try your best. Mm-hmm. And some people do it like this, like, even now. He's still trying. What's the average age? I don't know the statistic. I would say like Jamie, 15. Can you pull that up? Jamie. So you don't have a Jamie? You need somebody for pulling shit up. That's actually very useful. Yeah. It is. And I agree. In a lot of podcasts, I appreciate it. It's great. Average age. Can you guess? It's less than 17, right? I would say 16. I think 16. 15, 16. But the like thing this. Is it correct? Like factually, do people lie about this? You know, maybe they push it down. For with, sure. I for think, example, there's this old... Go. I think women have sex sooner than men. On average. Yeah. I think. Yeah, because definitely. Yeah. But like people lie on statistics. For example, if you take like average number of sex partners for women and for men, it's a different number and it shouldn't be. Uh-huh. Mm-hmm. Well, right? same sex. Even if you exclude all that, if you were like only asking about sex with opposite gender, the statistics still don't add up. Mm-hmm. Well, you three are but helping like, with the numbers. It's possible. No. I think I actually blame sex workers. Because like, for example, if one woman is a prostitute, she can like really like add up the number. And if she's not in the statistics, that... Mm-hmm. Yeah. Okay, so what's the number? Okay. So, really? Worldwide average for sex. Czech? Czech, it's 17.4. Mm-hmm. And Chinese, got 22. Okay. Wow. And German is 12. Who's the youngest? Which country is Americans. The youngest? Americans? 16.4. Mm-hmm. Wow. Didn't expect this. Because you gotta count those, you know, 40-year-old virgins. They really spike numbers up. There's like 10% of people point. Who...
Because you can like move the statistics more by waiting than by cutting sooner. Uh-huh. Because you cannot go like too much sooner. Yeah, you're right. So the, I don't know what it's called in English, distribuce rozdělení. Like the bell curve. Yeah, the curve is not linear or whatever. It's not, I think there's a lot of people. It's called natural distribution, what you mean, yeah. Interesting. He's pretty smart, this guy. I actually learned statistics in English, so. Mm-hmm. Yeah. You want to switch to Czech or you want to keep speaking English? Keep, well, I enjoy it. I don't mind. So. Oh, okay. Let's talk English. It's good for you. Jo, už se můžeme bavit zase česky. Třeba furt čekat, že chci tak kliku. Ale to chci na kameru. Well, he's gonna make... It's like 500... I understood we finished. We haven't finished? No. I don't. Keep talking. Let's keep talking English. Okay. So anyway, when you were talking about promiscuity... What's the age in America when you can have sex? 18. I think it's 18. 18. For sure. He said and 21 to drink one beer. Yeah, that's like yeah. No. But you can carry a firearm when you're young. Before you can drink. At 16. Sorry, you can legally do porn before you can drink. Today, mm-hmm, you said Americans were 16 years old. Yeah. Mm-hmm. So what the f? I mean. Also, like if they're both minors, then. There is nobody to put in jail. Yeah, but when you're 18, yeah. But like and if she's one guy like is 18, she's 16, then he's. Uh-huh. She's like mm-hmm. one day to be 18, then. Yeah, for example, if they meet at 16, start sleeping with each other, then the one guy getting over 18, they need to like break up until mm-hmm. they're both 18. Mm-hmm. But I think they take it like really. No, they take harsh. It. They take it kind of seriously. Like it's a pedophile. No, they take it seriously. They really do. Yeah. Yeah. America is. Up yeah in many ways culturally speaking I'm just not a fan. I used to love the US when I was a kid. I wanted to move there, I wanted to live there. It was a part of the reason why I wanted to learn English so bad. But now I'm like, phew, I just hope this is not coming here. I like the rednecks. You like the rednecks? Yeah. The farmers and I prefer them. Yeah, their conventional values. Probably, but like they have like these very basic values that are very easy to like fit in and understand, and everything makes sense. They like everything cousins. Is just good. Sweet Home Alabama. Very good. Oh, this is like way blown out of hey, cousin! Come on. That's not the reason. Okay. No, you're blowing it out of proportion. Sorry. So anyway, about the promiscuity. Is it cuity? Cuity, yeah. Promiscuity. It is. What do you guys think is the ideal number for a guy and for a woman? Because I think this why is should there be an ideal number? I mean, like it depends. If you're like a whore or you're like okay, so you've had sex with a lot of women then? If you well, we here, well, three of us had like quite a lot of it. Yeah, four of us, I believe. And you've shared video this your numbers publicly and neither of us remembers. It's body. It's called body. Yeah, count, but neither right? of us know precisely. So you, but you know, like if it's 100 or 200. I had a list of first 20, and it was like when I was 20, I had a list, and it was like 20 women on it. Yeah, but you know if it's 100 or 500. I think it's less than 100. Yeah. Really? I think so. What? Yeah. I would say it's more. Not saying. It's more than him. Not saying. But why not? I can't count that high. Yeah, okay, that's a good reason. How about you? 100 or more? Then he's like, oh, you mean this? Okay. More than 100? Hmm. Hmm. It's a four-digit number? Number. Number. No, no, no. Okay. More than 100. Hmm. Yeah, well, I don't. How many? I'm, men? I don't think. How many? How many men? What do you? How many men? I don't know you really. It's over hard. 100. No one wants to. I think always people think more than the truth. So what is the truth then? Is it 7? It is. Maybe something like. Okay. Mm-hmm. Yeah. It's maybe not, less like 7 or maybe. For me, that's. I mean. For women, when it's two digits, over 10. Actually, that was my point. Like when bad. Women get to 9, they get like panic, like oh, it's gonna be two digits, and they start recycling the lovers, so they don't have to do it, right? Yeah, she does. That's what I do. Why is that? Yeah, you didn't want to get over to get a high number. Yeah, like I said, I don't want to have more than 10 sex partners in my life, and I'm not even 8 or 9, but I'm like,
I don't have enough space for that, so But you don't have enough space for that. We haven't seen each other for so Let's long. Let's catch up. Yeah, because you don't have that much room to spare. Yeah. Because yeah, like, yeah, yeah. Like even you if you're like seven, three, like, four more. Yeah. You've got other genders. Yeah, that's, women don't that's count. What the uncle said. That women don't count. Count. And I was like, oh, okay, that's a game changer. Okay. Come on. Like, would it matter to you if your future wife had like 20 girls? Dude, I would be thrilled. I would be that's so excited. If I mean, I'm just gonna watch. I'm okay with that. If it's a guy, then me just watching is weird. But if it's a girl, listen, I'm gonna make some popcorn. Like, okay, where does this go? Okay. I don't usually I don't really think about the number. Sorry. She was Why did you cut her off? No. Yeah, she was in the middle of the sentence. And you knew. You knew. No, I didn't. Listen, you were looking at her. You saw and you heard her. And, I, and you my just brain cut was her like, off. She Come has on. To stop looking. This was now sorry, I see your sorry. Point. Okay. Anyway, you yeah, were saying. I just wanted to say that I don't sorry. Usually talk about it because when I say my body count, nobody believes me. They're mm-hmm. like, oh yeah, you had at least yeah, 10 sure. or 20 boys. I don't believe you. I'm like, okay, don't, okay you don't have just to. Believe her. No one. I believe you. I do. I can. I honestly in, do. When I look into your eyes, I believe you. Thank you. I mean, it's hard to. 7 or 70, eyes, right? Who cares? 7 or 70. No, I don't so think. So what's your number, roughly? Roughly, dude. I believe they have the same amount like of women. Okay. Would you like it to be more? Oh, you no? have more sex partners no? than me. It's not like I want more sex partners. I want the one that I want to be with. But right? Yeah, oh, yeah, talking. Sure. But yeah. When you get like to I'm looking for someone just to. Yeah. Yeah, but like yeah. when you get to double digit, I'll make you a cake. Okay. Okay. But no, he's I don't got want a, to got get point, to double though. Digits though. You will. Like no, you depends. Will. Yeah. Why would I get to double? You don't want to. With no. not gonna spend. I mean, if you're looking for pleasure, then by all means, be my guest. Hundreds of women. Yeah. If you're ready to accept the consequences, but if you're looking for somebody to spend the rest of your life with, yeah. and it's not your thing, maybe because you're not good at it, right? yeah. No, I'm just kidding. But for real, you've got a point. Like, it's for me, I don't care. Sure, if you ask me, like, would you like to have sex with lots of women? Part of me says yes. Well, if you're like, single, I'm a guy, like you know? You, it's not like you think, oh, I have how many girls I slept with? You just want to so it doesn't matter, really. And you're in a relationship? Yeah, yeah, yeah. You did not sound happy about that. No, I'm just like, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I think it's the best one yet, right? Yeah, it's all the last one is always the best one. What's her? Really? Yeah. Okay. So are you or saying you cannot say otherwise, you know? Oh, okay. Okay. Are you saying it's gonna be online? Are you saying the next one is gonna be better? There will no be no next one. Oh. That's my boy. Oh yeah, yeah. The current one is the last one. I hope she never sees this. No, so basically, I don't want just to have the sex. I want a partner. Yeah, yeah, yeah. I get it, but it's nice to. What do you think about having both? Like, do you think that's something? Because I think it's been well, discussed he does have in both. The red pill space a lot, and I'm curious, and I'm on the fence. I don't really know if I can imagine having a wife who I love fully. And then, I mean, having sex with lots of other women. I don't know if it's realistic and if it will affect my relationship negatively. I cannot see an option where it will not affect the relationship negatively. But for me, it doesn't work that way. But I believe men and women like approach it differently. Definitely, like, that's yeah. the whole Tateism, right? Man can have a sex with any woman and they don't have emotions in it. Mm-hmm. But women, definitely, but the thing is, will it affect the relationship negatively? I'm not saying that you're okay with say it. So. Okay. Like we've tried, right? Yeah, but I feel like men can like like we know things. Okay, but like emotional part. I don't know. It's like, but I think she will never be too much happy about it. Yeah, that's one thing. And if yeah. you're honest with yourself, like you will are you honest with your girlfriend, right? What? Like you are honest with your girlfriend sure, what yes. you're doing, we know that. Is she really happy about it? Ask her. Why are you asking me? I don't know. You can tell you. You meet her pretty I often. Can tell you. You were asking me if anyone had cheated on me. Yeah. And I said, I don't think, well, now I know.
and I can tell it crushes everything inside of you into pieces. It's like, damn. But not every girl feels that way. Also, it's about every communication, to be way. Fair, right? I mean, it's about communication. It's okay. Like, okay, everyone feels different. When you find out that someone different. Cheated on you, yeah, and didn't tell you about it and everything, yeah, and you're like... It's like, would telling you make it better? No. Like, would you feel better if you got cheated on and then find out, or would you feel better if you had a threesome with another girl, with your boyfriend? That's the gist of it, right? Yeah, but when you have threesome, it's something you care. All want, and you... Yeah. Yeah, so that's fine. We were not talking okay. About cheating, like... Because you switched to cheating, so I was confused. Yeah. Oh, yeah, sorry. Okay. Yeah. Of course, no one's gonna be... So if everybody's on board, it's fine. If yeah. Okay. Oh, okay, okay. But I was thinking, what the f- am I able... Someone's cheated? Am I able to make love to my wife in the same way if I keep having sex with other women? Am I able to put in the energy that I will only put in if I save all of my sexual energy just for her, you know? Like, am I kind of cutting off a part of myself that I could be investing into the relationship, the energy and the love? Yeah, we are so different that I cannot answer your question at all. But you see what I'm saying? Yeah, but emotionally I'm a completely different person than you. Even like, I don't feel like this at all. No, even the energy aspect of it. You. What you, energy aspect? Like literal energy? No, your sexual energy that. Like if like you get hard when you get home. You've been in a relationship for 10 years and you've got a baby and it's a struggle, you know, at home. And if you go running around fucking other women, then it's harder for you to find that time to give your woman the love that she needs and the love that your relationship needs. Mm-hmm. You see what I'm saying? Not really. I agree with you. Yeah, how can you not see that, dude? Because like usually when I see that. When I had a long relationship and I was monogamous 100%, my energy levels were dropping every month until I reached almost depression. And when I had sex with somebody else, my energy like tripled immediately. Okay. And I also took better care of her. It's all right. You said if I f*** around with other women, will I have the energy to love the one I have at home. Mm-hmm. I don't think energy. You really love her that much if you f*** around without her knowing, right? Yeah. Yeah, so you're anti-poly, whatever. But we're mixing everything together. No, I don't really like, give we're a mixing fuck. Cheating with like... Yeah, it's... Yeah, it's, we're mixing everything we're together. Mixing, I mean, for me, hypothetically... Like Netflix mixing. Because I know my wife, it would have to be cheating, right? I wouldn't just... I couldn't say... It's like this for most relationships, you know, yes. So that's how I'm thinking about it. Yeah, it's different, but I say it. I don't think I don't have anything against it if they like what's the word? Agree on it. Mm-hmm. We're gonna work what we want. Okay, we'll do what you want. But I wouldn't. Even if you think of it as I don't know business or something. If you work 10 hours a day on your business. That's the relationship, right? And but if you spend 2 hours a day focusing on something else, then the business is not going to grow as much. Mm-hmm. So that's how I think of it, you know. But I don't even believe that monogamy is like a natural thing for humankind. I'm not saying that, dude. I'm not saying anything. I'm just thinking, you know. First of all, like the example you made. Sorry. No, first of all, the example you made. You can make examples like this both ways very easily. What you mean? Like with the business analogy. Like you can make analogies for everything, proving some hypothetical points, but they don't really mean anything. Mm-hmm. That's my first point. And like second point, like for example, I was trainer for like 12 years and you're kind of a psychiatrist to them. And like 99% of my clients admitted to cheating. Like maybe one didn't in the 12 years I did the job. Mm-hmm. I'm partially saying that so I could then say it was that specific person who asked me. Mm. Yeah, but I believe like 95% of men cheat at least once in their lifetime. Don't say that. But also you're right. You're totally right that it doesn't really mean what women imagine it means for men, right? I can totally see that. It's just like, let's fucking go. And then you like, theoretically, you wouldn't even remember her name the second day. No problem, right? You just don't give a shit. So I get that.
But you will get an STD and then your then you're gonna remember her. Because she will get the STD from you. What is your opinion, my friend? I wear Gucci only. I good fuck. A nejhorší, že ty se vůbec ani nesnažíš, ty vole. Ty prostě, ty seš jak ten Bart Simpson, který přestírá, že na to aby se náhodou neukázalo, že je blbej. A pak když mu opravdu už hrozí... No, ale znáš dobře. A jak když už mu pak jednou hrozí v jedné epizodě, že fakt propadne, tak se učí, celou noc se učí a opravdu zabere a pak ten test neudělá. A pak opravdu je to, že došlo na to, že hej, asi jsem fakt blbej, jo. A teď má ten vnitřní struggle. A to je vlastně to, co nikdo nechce udělat. A já bych jenom ti chtěl říct, kámo, nedělej tohle, ty vole. Zkoušej to, protože to můžeš prolomit. A já vidím, že už jakoby, však jo, už jak si s tebe i všichni dělají prdela, tak, tak jako nechceš, ale byla by, myslím si, že úplně v klidu by ses dokázal naučit. Jo, asi jo. Kámo, ale jsi fakt chytrý chlap. Podle mě je pravda, že jakmile dosáhneš jednou nějaký mastery v něčem a v něčem jsi fakt hodně dobrý, tak už je pro tebe mnohem lehčí pak breaknout jakýkoliv další ty věci, než prostě ten opravdu ten tlustý loser, jo. Myslím, že když bys hodně chtěl, tak nemáš s tím absolutně problém, ale otázka je taky, jak moc chceš. Líbila se mi jeden citát od Alexe Hormozyho, on to od někoho přezděloval, že jako změna se děje, když bolest z toho, the pain of staying the same, když bolest z toho, že zůstaneš stejný, is bigger than the pain of change, než ta bolest z toho se změnit. Že vlastně to je ten moment, kdy se děje změna. Jenom prostě jsou to bolesti. Napíšu. Jo, že jako takhle mě bolí, že neumím anglicky, ale takhle moc se mi nechce. A jakmile ti to začne bolet víc, tak se naučíš anglicky. Jo, je to tak. Hele, já už jsem to několikrát zkoušel. A mě to tak jako... Prostě, že úplně to je nula prostě, no. Říkám, ty potřebuješ odblokovat úplně na základ, jak jsem mluvil o tom mindsetu, no. To... Já mám třeba úplně opačný mindset, že mě když někde v nějaké oblasti lidi hrozně podceňujou, tak já si řeknu, že můžu jenom pozitivně překvapit. Ale, brácho, ale že nemám co ztratit. Do páté třídy zpátky, víš co, to může být... Chápeš, co myslím? No chápu, já tomu naprosto rozumím a podle mě on to tak taky ve spoustě věcí má, jo, víš? Já to, třeba v těm lištěm to tak nemá. Víš, že třeba kdybychom... Ale to jsou ty typy lidí prostě, víš, že jsou prostě typy lidí, přesně jako ty, a to se hrozně odráží na výchově, že třeba můj otec vychovával nějak jako mě a vychovával mě tak, že když mi něco nešlo, tak on mi řekl, jakože se mi vysmál v podstatě, že mi to nejde a mě to motivovalo k tomu to udělat. Mm-hmm. A teď, když vychovává jiný dítě a vysměje mu se, že mu to nejde, no tak ho to úplně prostě... A počkej, a on to nedělal proto, že by věděl, že tebe to posune dál, on to dělal proto, že on je takovej prostě. On je prostě takovej, takže on všechny děti jako vychovává, no to nebylo ale on na každýho se to úplně jinak odrazí. Já jsem spíš chtěl říct, odrazí, že já mám spíš jako takovou mírnou úzkost, když všichni čekají, že v něčem budu úžasný, tak se bojím, že jako nedosáhnu toho levelu, co mě všichni čekají. Mm-hmm. Ale když v nějaké oblasti mě všichni zadebila, tak já tam takhle nakráčím. Ano, ano. Buď budu to, co si lidi mysleli, anebo překonám očekávání. Chápeš, ale nemůžu je zklamat, se prostě nedá. Víš, kdyby jsme přišli na deadlifty, tak všichni, chápeš, buď budu poslední, jak čekali, nebo na, chápeš mě, jakože jak přesně prohraju, jak? Když já jdu na deadlifty, tak jsem v pohodě. Ale to přesně, když někdo do války s Bendrem. Hlavně, co bys mohlo, chápeš? Jak by se ti otevřel svět. Jenom on může skončit, jak dobře. Takhle je potřeba na tím přemýšlet, aniž bych na tebe chtěl dělat nějaký tlak. Myslím jako v silové válce. Jo, tak to jo, tak se. Chápeš mě, že pokud by on prohrál, tak seš legenda. Pokud vyhraje, tak není nikdo. Já jsem debil, když tam jdu, když odejdu. Já jsem furt debil. Ale a nebo z toho udělat svou přednost a mít fakt, že s ním jako debil. A i jsou takový lidi, kteří to dokázali prostě s debilní angličtinou prorazit do světa a naopak z toho udělali svůj trademark. Ale to musí člověk mít prostě v hlavě srovnaný, no. To je ten týpek na nemyslím, že bys to neměl srovnaný, ale... On cestuje prostě po světě a vždycky představuje jako anglicky to místo a úplně hroznou angličtinu a je strašně vtipnej prostě, jak on to komolí, ale vždycky pochopíš, co říká. Ne, to asi ne. Nějaký prostě týpek, co tam pil u toho oceánu. Oj, celý ty water. Nevím, neviděli takový jste to? Takový trochu. Jo, určitě. Možná trochu do Inda, nevím. Jste brata dvojku. A je to prostě přesně jeho přednost. A má prostě stovky tisíc sledujících, včetně milujou, jak on komolí tu angličtinu a jak to má upíči, že to komolí, protože on je prostě confident, mu je to je jedno. Prostě on řekne, co chce, i když to v úplně jiných. No a na Barata dvojku jste neviděli nikdo, že jo, asi. No to je jaká p***vina na Amazonu, ale to, že tam, že když se jim tam narodí dcera, tak je prostě v kleci, ty dcery tam mají v kleci prostě, bydlej v klecích. A kupují tam v Americe větší klec jako a ptá se týpka, víš co má ty klece na medvědy a na psy a co by se hodilo pro jeho dceru. To už na mě moc. Na tebe? Ale není.
Takhle z nebo dcera. To ani neměl. Abych ty holky ponižoval jenom v tom ani jako okay. v běžným životě to nepotřebuju. Takže to máme tady závěr téhle debaty. Jak se ti to líbilo, Andy? Já jsem si pokecal, bylo to super. Jsem s tou a ty jsi mu rozuměl. Ty jsi prostě... Kamo, ale v té challenge nebyl vůbec špatný. No většinu, právě, no, jako, většinu jsem rozuměl. Já si myslím, že si většině možná rozuměl, ne? Většině ne. Většině ne. Janko, když mluví rychle, tak občas se na něčem zaseknu a nestíhám. Janko jede bomby, hej hoši. Kuba poliká, Janko, jede rychle, tak... Janko dává prostě normálně, vole, brutály, musím říct. Jako samozřejmě, že je slyšet, že není rodilák, ale jako co se týče frází a tak. Jo, jo. Masakr. Takže nejde furtbom. Masakr. Se v Americe ptají, jestli jsou Rusák. Jo? Mně se všude vždycky ptají, jestli jsem Ruska. Ale jo, já takhle jako rychle přemýšlím, takže já takhle mluvím. No. Jakmile jsi na východ od Ameriky, tak jsi Rusák. Teď jsem to chtěla říct pro ně jako všechno. Jako... Turkmenistán. Jak bys nás vhodnotil vlastně? Víš co? Každý učitel se snaží, a já jako přesto, že jsem učitelství nikdy nestudoval, tak bych jako nejradši, jak tu angličtinu mám rád, tak bych nejradši chtěl od každého, aby se zlepšoval. Takže bych vám přesně řekl to číslo, který potřebujete a chcete slyšet pro to, abyste se učili dál. Takže to bych dal 9,5 z 10, to bych dal 7,5 z 10, Krásovi bych dal 5, protože mu chci ukázat, že není tak... Není tak hloupý, jak si myslí, protože bylo vidět, že se chytá. Kdykoliv jsme se na ně obrátili a na něco se ho zeptali, tak věděl, o čem je řeč. Ty jsi mě překvapila možná ještě víc, protože oni mi řekli, že je chytrej, ale o tobě jsem nevěděl, že jsi chytrá a je to vidět, jako no, takže to bych dal, asi bych ti musel dát víc než 8 určitě, no. Děkuji. A Kubovi už jsem věděl dávno, že je frajer, ale samozřejmě moje ratingy, to je, jo, já si to tady cucám ze zadku, jo, takže Kubovi bych dal 16. Z 10. No, přesně tak. Takže, ale chválím vás všechny moc, bylo to super, ty vole, užil jsem si s váma i tu challenge a myslím, že snad se lidi třeba i něco přiučili trochu málo. Já myslím, že to vypli, když se začalo mluvit anglicky, no. A tak uděláme titule. Chvilku poslouchali, aby viděli, jak jsme debilní. Budeš dělat titule? Nechtěl bych, kámo. 7,5 to je super. Ale jsou na to softwary, když tak. Ke mně to budeš mít jednoduchý. Fakt. Už to ajíčko celkem dává, no. Jo. Mm-hmm. No, nevím, jak budou dávat ty naše přehazování z jazyka do jazyka a špatný výslovnosti a tak. Zavali mi sem kurvej ChatGPT. Já mám teďka projekt, že se chci učit s ChatGPT 4, já mám teda placenou 4, že se s ní chci učit italsky od nuly. A mám, dal jsem mu dobrý prompt, že seš Luigi, můj učitel, který mě učí zábavně, já se zajímám o tohle a potřebuji, aby si to nakombinovalo s češtinou a ještě jsem to teda nespustil, ale chystám se zdokumentovat vlastně projekt, jestli ChatGPT se dá naučit jazyk. Budu muset vychytat samozřejmě výslovnost, nějak to napojit na něco dalšího, abych ten jazyk mohl i slyšet, ale z toho, co jsem koukal, tak naprosto reálně se s ChatGPTčkem, pokud někdo hledá někoho, s kým si může psát a zároveň mu ten člověk zadarmo opraví ty chyby, tak jako to je masakr, kam my se ženem. Jo, zůstáváš v tom samém chatu vlastně, no, a ten člověk, on ti připraví prostě lesson plan, on mi dal jako preview 20 lekcí toho, co spolu budeme probírat a přesně, hnedka házal základní slovesa. Masakr, ale hoši, o AI revoluci bychom asi nakousli zase další 3 hodiny. Já o tom taky měl mluvit pár hodin. No, takže já jsem jenom chtěl říct, že moc děkuju za pozvání a užil jsem si to s váma. My děkujeme, že jsi nás poučil trošku. Taky. 7,5 nad mother Fajn. Mother No, my jsme na konci a teď budeme pokračovat ještě v bonusu vlastně, který najdete buď pokud máte člena tady, nebo hero. A kdo? Pay up, bitch. A můžeme třeba říct, když vám někdo zaplatí teďka odběr, co se z toho třeba jako živí, jo? Že jako aby si to ten člověk dokázal představit, že třeba tady ty věci, že to stojí prachy jako. My se z toho živíme. Třeba kolik může stát tenhle mikrofon? Tenhle mikrák stojí 7 litrů. To je masakr. Jenom jsem na to chtěl jako poukázat, že vlastně ta tvorba stojí prachy a že třeba a není to nic špatného, nikoho nenutím k ničemu, ale nájem jenom že spoustu studia, lidí. Že já už jen ten nájem jako. No, tak to je to nakoupíš jednou na několik let, že jo. To studio prostě každý měsíc. Ne každý podcast se kupují nový, vole. To tak nevíš. Jako no pressure, jo, ale prdel. Tady do toho jak mlátíte, že vždycky odejdu. Jo, vole. Kam já jsem nemlátil, asi to hlídám. A samozřejmě ggbooster. Jak jsi říkal, ggbooster. Je to ggbooster.com. Catering, pozor, fialo bys to neplatíme. Ani jsem se nekoukal, kolik platím. Dobrý řízky, děkujem. Není záč.
Fakt jo. Hej, vy jste tak hrozně rozdělali. Takový, to, hey, prostě to je kuřecí maso suchý, ale ten bramborový salát mám na ten jeden. Kamo, ale že jsi mi dal 2 z 10, to seš fakt. No to jsi mi dal 7,5, jo. Fakt seš, dal jsem ti nejmíň. Ne, no, měl bych tě dát míň. Dal bys mi míň, ale to už bys byl jak toho učitelka zasedlá, vole. Že někoho vidíš, počkej, teď mě, poslouchej mě dobře. Představ si, že někoho poznáš, během hodiny ti věnuje dárek, co jsi ho poznal. A řekneš mu, no, mně to nechutná. 2 z 10. No, já jsem v životě, dobře, já jsem v pohodě, jo, ale jenom jsem ti chtěl říct, že se mi to v životě nestalo. A je vidět, že seš svůj a no, cením to. Hodně. Ale tak víš co, jako ne, já jsem si dělal prdel samozřejmě. A když já to vezmu. Ale víš co, tak kdybych tady na stranu. Ale nebyl, tali, měl jsem lep. Kdybych se tady vysl a dal vám to a byl zklamanej. Byl jsem si... Hej, co kdyby jsme to udělali? Ne, ale byl bych na stranu, kdyby řekli, to je hrusný. On si to plet... Hele, já jsem viděl, že burger dělali z hoven Japonci už, takže... Hele, pozvíme si příštího hosta a navařme něco úmyslně nechutného. Všichni si to dáme a budeme předstírat, že je to dobrý. A co? A se přizná, že je to hnus... vole, tady jsou, tady... Hele, donesli jsme sem fazolky z Harry Pottera, ty co chutnají prostě jak blitky všechno a oni to tady žerou. Je to dobrý, ale... To je výborný. Půlka jich je dobrá, ne? Žádný nejsou... Já jsem to do sebe lila. Většina dobrá. Tam nejsou žádný dobrý. Nic, já. Nic. Ale ta tady bličky. Ale ty špatný jsou chuťově výrazný, takže furt se tam něco děje, jo, v těch chápeš? Jo. Chceš ochutnat? Jo, pak si dám až po podcastu. Protože mě jako tak nadal ten ta chuť, že není to 2 z 10, je to taková 4, 5. Dobrý, v pohodě. Já jsem z toho, nejsem z toho v klidu. Hele, ale jak vy tohle ten podcast? Jak to, ty třeba tohle tam bude? Jo. Fakt jo. Jo, závěr, no. Masakr. Máte to, máte to na salátu. To má 2 hodiny. Ale co to by nechutnalo jako? Ten salát. Salát, ale já jsem na to vysazený na saláty. Je pravda, že kdybych ho měl doma, tak by to bylo jiný, tak no. Ono, když máš doma salát, tak je to vždycky na hodinu. No jasný. Tahle, že jo, že to má divnou konci. Já jsem to pochopil. Vy dementi. Mě to došlo taky. Záprtkový vajíčko. Kamo, to je kekel z pekel, ty vole. To chutná jak z tráva, z hlína jako. Jo, tam je hlína tráva, no. Hlína je dobrá, ne? Zkus ty bílý. Bílý jsou nejhorší, jo? Jo. Šedivý nebo? Tady bílý, není bílá, bílý, vole. Tohle je bílá. Takovou clip, no, taky. Ne, to tam není pro děti, ti nedají. Takhle to chutná, tati. A, proč ten tu je víc sladej? Ne, nepodsmějete mě. Ne. Ale já jsem jich sežral 10 a tohle jsem neudělal ani jednou. No, chápeš to, takže potom se nediv, že jim chutná salát. Já pak, až mi to řekli, tak už jsem začala... Jak jsi řekl zpátky? Slyšel jsi to? Nebylo ty staně, teď on ho nedělal, vole. Já bych jenom... Nedělal jsi ten salát, ty, že ne? Ne, já bych jenom rád dodal pro posluchače, co nekoukají na vizuál, že jsem se teda vyhecoval, vrátil jsem to zpátky do huby, ale chutná to? Co je ta bílá, víš to? Je tam žluklý vejce a blitky něco. Mm-hmm. Jedno z toho by to mohlo ale být. Jak, ti, jak si přečteš, co to může být, tak už to cítíš, no. Mm. Třeba napít. Dík. A napí se, vodáka. Dík, vole. Bachá to STDčko, ale to se nepřináší. Takhle ne. Dobrý, přátelé. Slušte se. My se uděláte a příště ggbooster.com/bender máme nový lahve. Řekni, že příště 30. epizoda až bude fakt mimořádná. Ano. Ještě než to řekneš. Už víme, co? Tak já jsem teda Kubova English, jo, kdyby jo. Někdo chtěl sledovat, můžete. Snažím se to dělat děkujem zábavně. Kubovi. Vy co to chtěl říct? Dneska jsme tady měli výjimečný hosta, Kuba English. A příště Kuba English. To je oni to takhle, většina lidí to chodí. To je spin-off od Johnny English. A příště nás čeká 30. epizoda. Speciální jubilejní, by jsem řekl. To je ono, když je 30. A můžeme sneak peeknout, co se chystá nějak naznačit? To nechceme. Ani naznačit nemůžeš. Nechceme. On neví totiž. Lidi si počkaj, já to vím právě. Aha. Budem u toho jakoby... Ale už, ano. Ty, tak to si neskutečně napověd. No, jakoby... Já bych dal napovědu. Budem u toho něco dělat. Dal napovědu, je to takový extrém, že radši nedojdu. Takhle. Nepočkej, já tady nebudu. Ty tu nebudeš? Já tu nebudu. Já přijdu. Ty tady budeš a víš proč? Protože tobě to tam budem strkat. Co se tady, víš co? Je to to, na co zpíval, ano. Víš co? Nevím. Není? Normálně, bude se tady píchat. Ucho! To vypněte, nebo se Tomáš zabije. Ucho! Počkej, to není nic špatného. Já vím, ale on už chce, ať to vypnem. Jo, vypí to. Vypí to.
Teraz prosím, ať to vás hlava. How you learn it? English language. I'm gonna get high and watch it. Okay, that's good. It's wrong and it's right, black and it's white. Do you believe in aliens? I would f***ing alien all the way. Are you excited about alien? Yeah. Já když jsem maturoval, tak jsem měl stejný level angličtiny jak moje učitelka. Protože jsem si dělal státnice ten rok. Takže... Like many people in America believe that Earth is flat, but in Czech Republic, not really. But I met one. And I slept with her. Okay.